kam jsme. Dámy a pánové, zřejmě tak jako pokračuj, Roberto, nepřestávej. Zřejmě tak nenásilně vplujeme do dnešního večera. Bude to volná plavba. Roberto Lombino za klavírem i u harmoniky je připraven proložit dnešní setkání písněmi. A tím hostem, kapitánem dnešního večera, který se ujme řízení plavby, je Rudá Krautschneider. To jsem já, dobrý večer. Diváci jste vy, sedíte v divadle Kampa, to vy asi víte. Zdravím taky ty, kteří se dívají u počítačů, na monitory. A všem nám popřeju příjemnou plavbu, která bude bez přestávky. Takže kdyby někdo si chtěl udělat pauzičku, tak si odskočí v klidu sám, nebo si dojde něco koupit, kdyby něco potřeboval. Nebo ve dvou, kdyby si potřebovali dva odskočit, samozřejmě. Kdyby byla taková potřeba. Všechno je možné. Nebo pak i ve třech. Jak tohle to vlastně chodí na tom moři? I v pěti. I v pěti. Tak jo, takže v Česky vás tady vítáme. Ruda měl dneska připravený takový komponovaný pořad, že by pouštěl ukázky ze svých filmů, krátké ukázky, pak bychom je komentovali. A technika se natolik vzepřela tomuto záměru, že dosud se to nesprovoznilo, zasekl se přímo už jeden celý počítač, nechce to nějak vydat, takže budeme postupovat úplně jiným způsobem. Tak všechny způsoby jsou jiný, jo? Takže vlastně budeme postupovat normálně. Normálně. Já vám prozradím základní tajemství. Já jsem si říkal, tak jedu na tu Kampu, že jo, takový slavný místo. Nemyslím teda kvůli Jardovi, ale kvůli těm lidem, co tady žili, že jo. I když taky možná i kvůli Jardovi do budoucna. Tak jsem si říkal, ne. Až budu po smrti, no. Jsem si říkal, ne. Připravíš si speciální pásmo, který nikdo neviděl. Tak jsem celý týden po večerech, co jsem našel čas, což teda nebylo zase tolik, jak se teď tvářím, tak jsem stříhal něco, co nikdy nikdo neviděl. A to něco před odjezdem sem, tady za váma, jsem vložil do počítače a protože každý pořádný chlap má nejméně jednu partnerku, tak já jsem tu svoji jednu požádal, aby to vyndala, dala mi to do tašky. Což se nestalo. Takže já celý ten týden jsem se připravoval na to, abych vás ohromil neznámými světovými obrazy a ty neznámý světový obrazy zůstaly doma. Zůstanou neznámý, no. Ale kdybych je býval přivezl, tak byste je stejně neviděli, tak je to úplně... Jo, takže se vlastně stalo něco jakoby řízení osudu, kdy buď to za mnou přijedete domů a já vám to tam pustím doma soukromně, což bych asi polovinu z vás docela rád přivítal. A kterou tu polovinu, promiň. A myslím, že se to dá uhodnout. Jak říkal můj kamarád, hele Rudo, nám už je 72, my už se nemusíme bát ani žádných chorob. To je tak krásný věk, mě bejt 20, jak tady některým z vás, tak jsem ostražitej a bojím se nechat na sebe někoho sáhnout. Ale víte, v mým věku už to člověk nemusí takhle prožívat. Ale aby jsme se vrátili k moři. Já se zabývám mořeplavbou zhruba 50 let. Proč se zabývám mořeplavbou? Já to tak upřímně sám ani nevím, ale já jsem ze Znojma. Teď jsem řekl já jsem, ale to je znak, že žiju delší dobu v Čechách, protože normálně bych řekl, já jsem ze Znojma, jo? Že já jsem ze Znojma. A tam je kostel svatého Mikuláše, já jsem bydlel blízko toho kostela a v tom kostele je ohromná prostě nádherná kazatelna, ambona a to je globus světa. A tam je samý moře. Můj dědeček, který byl synem farský kuchařky, bydlel na faře ještě jako v tom břišku do 7. měsíce, pak byl nežádoucí, tak chodil se mnou do toho kostela, když tam ráno nikdo nebyl, si říkal, dívej se, samý moře, ty musíš být námořní. A měl doma obrovnou knihovnu a v té knihovně byli samozřejmě mořeplavci Nansen a Amundsen, ale hlavně tam byl Joseph Conrad. Vy víte, že je to původem Polák, je to nejslavnější spisovatel marinista, který psal o moři, jmenoval se Josef Konrád Teodor Kořenovský.
A mě fascinuje to, že Angličané, kteří jsou jako docela nafoukaní, o něm napsali, to Polák musel přijet do Anglie, aby nás naučil mluvit a psát o moři. Takže to je takový obrovský kompliment. A ten můj kamarád, který tady byl, který jste nemuseli postřehnout, já jsem napsal takovou knížku 100 let polské mořeplavby a ten můj kamarád udělal všech těch 10 největších polských mořeplavců jako obraz. A protože je to originální, úžasný člověk, a až umře, jeho obrazy budou stát miliony, dneska jsou teda neprodejny, tak a to je skutečnost. Já třeba, jestli se mi příští rok prodá dům, tak všechny obrazy od něj koupím, aby další generace mohly být bohatý prostě. Jako jsem si to vymyslel, taky jsem mu to dneska řekl a udělal jsem mu radost. Jo? Akorát jsem jako ptal, jestli by to nemohlo být dneska. Jo? To je asi taková jako drobnost, no ale tím se nechci zabývat. Jenom chci říct, že on maluje obrazy zvláštní technikou, kterou sám vyvinul a vyvíjeli 30 let. Je mu 37, čili od 7 let vyvíjel techniku, ale poslouchejte, jeho tatínek, ono se totiž říká, že za bývalýho režimu vůbec nic nešlo. Tak já vás tady chci ujistit, že šlo úplně všechno. Na základě ruského pořekadla, že každý plot má díru a když ji nemá, musíte si ji udělat, aby vám uvěřili, že chcete na druhou stranu plotu. Jo, tak to je taková trošku zásada, kterou nebudeme dál rozebírat. A ten můj kamarád pracoval se svým tatínkem, hlavně o prázdninách, třeba celý den, a on jako člověk od černého řemesla potřeboval, aby mu někdo držel autogen. A tak ten malý kluk celý ty roky držel autogen a všiml si, že při nahřívání kovů každá, ale úplně každá kovová částka mění barvu. A tak se naučil postupně pracovat a když ten tatínek šel pak třeba domů nebo na oběd, on ho požádal a zkoušel si na různých kovech prostě. Takže dneska maluje obraz tak, že vezme metr a půl krát metr nerezovej plech, zezadu ho nahřívá, čímž způsobí změnu jeho barvy, má v ruce kus kovu, kterým odtahuje z různých částí to teplo. To je taková radost to vidět, a on to teda nikomu kromě mě snad ani neukazuje, protože má na to absolutní prvenství, já jsem mu říkal, nech si to patentovat, a on říkal, ne, já si to nechám patentovat a oni mi to ukradnou. Jo? Takže tenhle ten úžasný člověk nakreslil ohněm metalurgickou techniku, jak on říká, těch 10 velkých mořeplavců a já je mám doma ve stodole. Víte? Já mám stodolu doma a tam je obrovská obrazárna. A kdyby jsme bývali měli tady ten počítač v pořádku, tak bych vám pustil film o křtu voru, který stavím. Já stavím 2 roky vor, teď jsem ho převezl do Portugalska, on tam na mě čeká 6 metrů od moře, abych mohl v červnu na tom voru vyplout přes Atlantik. Chci se toulat asi půl roku Atlantickým oceánem. To je takový můj jako plán a vždycky mám nějaký plán. Pamatuju si na doby, a to se pánové teď bude týkat vás, když jsem byl vojákem a mi kamarádi říkali, máme vycházku, jdeme za holkama. Ty myslel vás, děvčata, že? No ale vyšli jsme ven a protože jsme byli v Milovicích, a jak sami víte, tam bylo 10 000 vojáků a ta Lysá nad Labem je přece jenom malý město, tak tam chodili sami lidi v zelené uniformě. Takže si tam přišli možná na svý jenom kluci, kteří nejsou tak orientovaní jako já. Takový trošku jako problém. No a protože já jsem řekl, že jdeme za děvčaty a žádný nikde nebyli vidět, tak jsem chodil po sídlišti a zvonil jsem namátkou na nějaký zvonky. Vždycky někdo jako vystrčil hlavu, jako co je, nebo tak. A já jsem řekl, promiňte, ale můj strýček Novák z Jižní Moravy se sem přistěhoval a já ho nemůžu najít. A když jsem byl asi u 10. baráku, tak najednou paní říkala, Haničko, doprovoď vojáka k Novákům. Takže já tím chci říct, že když někdo říká, že nic nejde, tak je buď to lenošné jak prase, anebo lže. A žádná třetí možnost vůbec neexistuje. No, abych se vrátil k tomu voru. Já jsem samozřejmě za bývalýho režimu dělal spousty chyb. Například, já pracuju 50 let v lese jako dřevorubec. Jo? Pořád se živím prací rukama, což mi dává možnost nezatěžovat hlavu. Zatímco ti, co se živí prací hlavou,
večer nic moc, jako, no. Skoro bych řekl, že jsou invalidi. Jo. Ale mohli by zase dobře štípat dřevo večer, jo? To by nebyl problém. A oni, protože pracují hlavou, tak věří, že můžou excelovat i večer. To je docela průšvih. Já se vyhýbám kamarádům inženýrům večer nebo tak, s těma nejde vydržet. Ale vyhledávám dřevorubce, dlaždiče, jo? S těma se dá večer docela pokecat, jako, jo? Takže mám na to jiný úhel. A já jsem za bývalýho režimu si našel největšího českého mořeplavce všech dob a ten se jmenoval Eduard Ingriš. A dneska už to ví skoro všichni. A za toho bývalýho režimu jsem to věděl jenom já a jeden harmonikář tady z blízkého okolí Prahy, který v roce 1947 šel po Václavském náměstí, si někde u kina Blaník, a potkal Eduarda Ingriše a Eda mu říkal, ty hele Františku, já bych si teď někam jako na chvíli odjel, víš, já hraju v nějakým baru, ty seš dobrý harmonikář, nevzal bys to za mě? Odjel do Peru a už se nikdy do Čech nevrátil. Má epizoda. Ale nebyl to žádný antikomunistický emigrant, byl to fantastický člověk, který napsal písničku Tesně hučí Niagara. A zrovna dneska byste ji slyšeli zpívat, kdyby ta mašina šla. A já se takhle občas budu vracet a budu vám říkat, o co o všechno jste přišli. No, abyste neměli zase ten život tak úplně lehkej. Je to samozřejmě vina Jardy, žádný techniky prostě. Jednou je tady šéf, co nefunguje, vina šéfa. Vymluvit se na techniku, to umí každej prostě. No a já bydlím teď na takové vesnici, já se každý 4-5 roku stěhuju, protože věřím na to, že kdybych se nepřestěhoval, začnu degenerovat. Ale to je zase můj úhel pohledu, klidně bydlete a degenerujte na svých místech. Já vám to nebudu rozmlouvat. Nebudu, klidně si tam bydlete. No a já jsem se tam před 3 rokama přistěhoval a mezi těma stodolama, které jsou v té zemědělské usedlosti, jsem zasněně se díval na jednu zeď a uvědomil jsem si, že já vlastním náměstí. To je náměstí. Ta vesnice žádný nemá. Má 280 obyvatel, nic moc, jmenuje se Lupenice. Ale, a tak jsem si vymyslel, že budu křtít ten vor tam na tom náměstí a nazval jsem to náměstím Eduarda Ingriše. Víte, Češi mají tu výhodu, možná tu vlastnost, že když existuje nějaký skutečný velikán, tak ti trpaslíci, kteří se tady pohybují, dělají, že ho nevidí. Jo, takže ten veliký Eduard Ingriš posloužil k tomu, aby mu udělali muzeum a aby ho vydali v knížkách, ale jinak v podstatě ten velký člověk je vůbec nezajímá. Když já jsem přivezl Záděn vlnou, který udělal 10 polských mořeplavců světového významu, když jsme ty obrazy přivezli do Polska a tam jsme je vystavili, tak ti místní, takoví ti jachtaři, protože svět je vždycky rozdělený na dvě části. Jedna jsou skuteční hrdinové a druzí jsou takový jako mediální hrdinové, bych řekl. My tady máme celou řadu cestovatelů, kteří jdou na záchod, tak trpí, že s nima nejde kamera. Jo? Takhle až daleko to prostě jako došlo. A zase naopak, celá řada absolutně špičkových cestovatelů, třeba student si vezme baťoch a jde 4 roky pěšky do Vladivostoku přes celou Asii. Nikdo ho nezná. Zatímco Šaška, který někam jel na 2 týdny a vystupuje ve 3 radiostanicích, znají úplně všichni. No takže my žijeme v takové době a ta byla vždycky. Vždycky lidi, kteří představovali veliké hodnoty, namátkou řeknu akademik Wichterle, seděli v nějaký boudě někde u střechy a tam udělali světové věci. A kdyby se ten režim neobrátil, možná jsme se to ani nedozvěděli. Já znám třeba lidi, dneska už teda bohužel nežijou, znal jsem, kteří vynalezli elektrofonické varhany ve Sloupnici u České Třebovy. A dostali za to každý 500 korun. Japonci to zminiaturizovali a vydělávají miliardy. A takhle to chodí na světě. My, kteří něco tvoříme, a to jste určitě i vy všichni, máme hlavně radost z toho, že nám nikdo nebrání v tom tvořit. Proč bychom za to ještě měli něco mít? Že jo? To je skoro divný. Tak já jsem řekl takový drobný úvod. Když jsem řekl, že se zabývám 50 let mořeplavbou, tak tím ani zdaleka neříkám, že jsem byl vycvičená státní opice, že jsem plul s nějakou červenou vlajkou. Já si dokonce pamatuju, když jsem jednou připlul na svoji lodi. Jsem nějakou ocelovou loď, kterou jsem si stavěl. Ještě se vrátím k lodi. Občas mi někdo řekl, kde na ty lodě bereš? No to je docela sranda, protože za bývalého režimu jedna tuna plechu stála 1900 korun. A krabička Elektro 22 korun. To znamená, že zhruba za 6 tisíc si mohl každý svářeč doma svařit plachetnici. Za 6 tisíc, to stála motorka, běžná, jako jo. Tak to jsou ty peníze, jo. Peníze
nepotřebujete, když něco umíte. Když jste lempli, máte jich pořád málo. Pořád máte málo peněz, pořád to nějak nejde. Jo, takhle to prostě já vidím a já to tak mám celý život. Například já nechlastám a nekouřím. A následkem toho ušetřím každých 8 let na plavbu kolem světa. Jo, můj kamarád, který se teď ke mně přidal, jmenuje se Jirka Fejfan, nevím, jestli tady někde Jirka není, ještě nepřijel, možná se zamiloval po cestě, tak já nevím, tak jenom střílím, prostě přál bych mu to. Tak on přestal kouřit, jo, neměl peníze, by mohl plout někam dál, přestal kouřit a teď zrovna jsme jeli spolu včera ve vlaku, já jsem jel do Ostravy a tam jsem horníku, já jsem napsal nějakou knížku taky o hornictvích, já jsem pracoval jako horník, tak jsem to tam měl horníkům číst, to je veliká prostě událost. Teď jsme se tam hádali, víte, co je šibik, bunker, amper, dámo, víte, co je amper? Není třeba. No, to je přezdívka našeho kamaráda. To je sice možná, ale amper je, prosím vás, z Karviny, normální kýbl, vědro, jo? Například, že jo? No a teď ta moje knížka je plná takových termínů. Já třeba, vy víte, že španělský a italský zatáčka se řekne kurva, to asi víte, že? Tak, to ví každý. Ale můj syn, který má 4 roky, když zakleje, a babička mu řekne, jak to mluvíš, on řekne, přece to je španělský zatáčka. Jo, čili jsou nějaké možnosti. A když já jsem pracoval v Ostravě, tak tohle slovo vůbec neznamenalo, nedávalo ten význam. To byla čárka ve větě. A některé věty byly složeny ze samých čárek třeba. Ale neznamenalo to vůbec nic z prostýho. Nic. Takže já se vrátím k bývalému režimu. Když jsem potkal Birka Sikitu na ostrově Madeira, tak já jsem měl loď za 6 000 a on možná za 2 000 000. Ale on byl úspěšný emigrant a já jsem byl takový český blb, který si cestoval kam chtěl a měl tu převahu, že k mojí lodi mohl přistát úplně každý. A tím, co on, když měl tu loď takovou dražší, tak když se někdo blížil, tak už tam pobíhal s těma obíjačema, jo? Aby mu nedej bože prostě jako neškrábnul. Já zastavím u nádraží, nezamknu auto, moje auto stálo 1 000 Kč. Nezamknu auto a jdu na vlak a můj kamarád říká, ty jsi nezamkl. Říká, já nemám klíče. Jo? Že ten klíč, kdybych si nechal pořídit ty klíče, by byl dražší než to auto. Jak to, že mám auto za 1 000 Kč? Někdo řekne, že to není možný. Tak já nevím, jestli pánové často chodíte do ulicí ve smečkách. Já velice často, kdykoliv jsem v Praze, až tam mám kamaráda, který tam má nějakou takovou firmu na brejle, takový brejlovec, jak já mu říkám, že tam často chodím. A když jsem tam procházel asi před 3 roky, tak sjížděl sníh a led ze střech a spadl do jednoho auta, který úplně zdemoloval. A zrovna ty lidi už byli domluveni, že to odvezou někam do sběru za 1 000 Kč. 1000 taky mám, že jo? Tak jsem říkal, ne, já to kupuju. Dal jsem jim 1 000 Kč, udělali jsme přepis, já jsem to s kamarádem odvezl do České Třebovy, tam jsem si sehnal takového robustního rolníka, vzali jsme hever a celou tu střechu jsme vyzvedli. Pak jsme to vymlátili kladivem, vyrovnali a já jsem to natřel barvou na ploty. Docela je i podobná tomu laku, je červená. A teď přijdou lidi a vidí ty bouličky a říkají, to máš od Krupp, že jo? A já říkám, no ale není vám divný, že padali ze spodu? Takže já jenom dávám takový drobný návod, co je na světě možný. Co je na světě možný? Těch nemožných věcí je tak málo, že bych řekl, že vůbec nejsou. Jestli je něco nemožný, tak to nechceme dělat. No a teď se vrátím k tomu Eduardu Inglishovi. Já jsem tam na ty ještě štěti... než to řekneš, jak jsi startoval to auto, když jsi neměl klíče? Já jsem neměl klíče od dveří. Aha. Aby jsme si ujasnili. Jo, od dveří. Jo. No a to je jedno. Jak jsem se zmínil o tom náměstí, tak já jsem prostě vymyslel, že v té vesnici, která je malá, musíme mít náměstí. A starosta už teď pobíhá po nějakých různých úřadech a zařizuje to náměstí. Takže kdybyste mi psali dopis, tak prosím vás. Je to náměstí Eduarda Inglishe 1. Tam víc baráku není. 1. Lupenice u Kostelce na Torlici. Taková je moje adresa. A já už dostávám takový dopisy. A když jsem dělal ten křest, tak jsem pozval osobně 300 lidí. Takových kamarádů, 300 výborných lidí.
A když jsem řekl, že je tam i náměstí a odkryli jsme před paní Ingrišovou, která je paní Kmotrovou, toho voru je paní Ingrišová, manželka Eduarda Ingriše, když jsme odkryli to náměstí, no to nastalo ticho jak v hrobě a starosta říkal ještě, že se k nám přistěhoval. Jo? Že to nikoho nenapadlo, že by mohli mít náměstí, že by mohli mít přístav prostě. Jo? Takže tam je přístav, já tam mám asi 3 lodě, vor jsem teď převezl do Portugalska a když jsem to přivezl do Portugalska, tak to byl takový trošku problém. Problém spočíval v tom, že já jsem si tam v létě zajistil místo na složení toho voru. Až jsem tam přijel v zimě, žádný nebylo. Takže jsem tam pobíhal jak blbej, nakonec se mi to podařilo složit. Kamarádi mi pomohli, všechno dobře dopadlo. Ale protože tam bylo ještě skoro měsíc práce, tak já jsem usoudil, že tu plavbu odložím do června. Víte, je taková zásada u velkých mořeplaveckých akcí, že je lepší vyplout o půl roku později, souhlasíš se mnou, než o půl hodiny dřív. Já bych řekl, že je to trošku podobné i lásce, jako, jo? Když propasete půl roku, je to vždycky dobře. Ale když to uděláte o půl hodiny dřív, je vždycky průser. No, takže já jsem to odložil a teď jsem čekal na reakce svých přátel a známých. Někteří řekli, no, doufám, že si zlámeš nohy a že nepopluješ nikdy. To jsou ti, co mě úplně milují. Jako, jo? A někteří říkali, no to jsi mě teda zklamal, já už jsem si myslel, že budeš jeptat zubama v oceánu. To každý člověk viděl úplně něco jinak. Já jsem rád, že jsem to odložil, protože můj kamarád, který mi zůstal, který se jmenuje Jirka Fejfar, milí to, že tady není, tak ten nebyl nikdy na moři. Tak já jsem říkal, dobře, odložíme to o pár měsíců, já mám ještě jednu loď u přátel v Polsku, sedneme do ty lodě a ti ukáže, jak to moře vypadá, poplujem do Švédska, do Dánska, trochu si zablíješ, aby se připravil na tu plavbu. Jako, jo. A teď se vrátím jako k posádkám. Jako, já nevím, jak třeba tady náš kamarád Sikita hledal posádku, ale on měl posádku docela pěknou, musím říct, teda, jo? Docela se na ní i dalo dívat. Já takovým ženským říkám žirafa, jako dlouhý nohy prostě. Zase to někdy chybí nahoře, jako v tom mozku, ale to už nechci tak daleko zacházet. Jo? Ale žirafa je mužský sen prostě. A pak si vezmeme nějakou trpaslici a taky stačí. Ale to už je ten reál životní, to nechci rozebírat. No. A já jsem měl za bývalýho režimu, jsem měl jeden základní problém, kterýmu možná vy nebudete věřit. Já jsem nikdy nemohl sehnat nikoho na delší plavbu. Nikdy nikoho. Já jsem třeba roky půl sám, protože prostě všichni chtěli být doma. A na to, aby mohli být doma, měli ty komunisty, na který se dalo v pohodě vymluvit. Tak třeba můj výborný kamarád, který nechtěl sedět doma a nechtěl se plazit někde křovým a dělat nějaké blbosti, jako já, falšovat nějaké doklady, jsem vozil vždycky na lodi tiskárnu, tisknul jsem všechny doklady, které kdo chtěl vidět. Akorát někdy to bylo tak čerstvý, že jsem takhle mával s tím papírem. Jo, říkal jsem, to jsou komáři, jako, jo, takhle jsem mával, aby to uschlo prostě to razítko. Že jo. No. Například, možná jsou mezi vámi umělci a filmaři, můj blízký kamarád si přál dostat se na damu. A protože pracoval se mnou v lese, tak jsem přemluvil Hajnýho, aby mu napsal doporučení. Hajnej napsal, doslova. Pracuje bez absencí, snaží se a nechlastá. To bylo doporučení. Ale oni ho vzali ho, vystudoval. Ale abych byl upřímný, tak oni ještě chtěli na to potvrzení od toho Hajnýho nějaký takový lepší razítko z ředitelství. Tak já vám řeknu, jak jsem postupoval a to vám radím. Když jsem nastoupil k nějaké firmě jako dřevorubec, například do Hořic v Podkrkonoši, tak jsem pozval sekretářky na oběd. Měl jsem sebou jednoho kamaráda, ten kamarád šel jako s náma, ale nebyl vidět. Ty sekretářky šly na ten oběd, já jsem tam nechal bundu a řekl jsem, já jsem nechal u vás v kanceláři bundu, oběd zaplatím, není problém, utíkal jsem pro tu bundu, ukradl jsem ty razítka, on vzal ty razítka, vorazítkoval odborně, aby jsme je mohli spravit, protože státu se má pomáhat, jo? Stát dělá chyby, že obyčejný lidi tyranizuje. A oni, aby se nenechali, zase mají právo se bránit.
Takže on dorazítkoval ty razítka, odborně uložil i klíče pro jistotu, kdyby jsme potřebovali si tam něco dopsat v kanceláři v noci. Jo, a potom obědě jsme se vrátili a všechno dopadlo dobře. Akorát já, protože on to otiskoval do nějaký modelíny, že jo, jsem si všiml, že jsou ty klíče od modelíny, tak jsem řekl, podívejte, já umím žonglovat. Vzal jsem ty klíče z té přihrádky a teď jsem s nima chvíli házel, až ta modelína zmizela. A to jsou jenom takový detaily. A ten můj kamarád, který potřeboval takový ještě jako špičkový doporučení, kde se píše, že je citlivý a prostě jo, všechny tyhle ty důležité věci pro umělecké školy, tak potřeboval to doporučení. A teď on utekl z firmy, která se jmenovala Vodní stavby Kladno. Prostě utekl, takže neměl ani propouštěcí razítko. A tak já jsem vymyslel, že hlavní doporučení napíše právě tahle firma. A protože jsem vyvinul různé techniky na likvidování razítek a takovýchhle nesmyslu, například, když jsem nastupoval do nějakého zaměstnání, nebo když jsem odcházel, vy jste museli mít razítko, tak jsem ty dámě dal už svoje plnící pero, který bylo napuštěný ingoustem a zmizíkem. Takže když ona to vypsala, tak za 20 minut tam nebylo vůbec nic a já jsem si to dopsal. Jo? Ale já nemyslím, že to byl podvod, to je jenom, že napravujete chyby státu. A to do dneška prostě platí, já to nikomu nesugeruju, ale takhle to přesně má jako vypadat. Jo? No, a tak já jsem, já nevím, jestli se to někdy dělali, jo? To vezmete sirku, rozvěžáte konec, pak to jako namočíte do zmizíku a začínáte tím, že likvidujete hranu toho razítka. Ta je vždycky nejvýraznější. A když ta hrana nejde, jste v háji a ta hrana nešla. Jsem říkal, čeče, to vypadá, Láďo, nějak špatně. Zkusíme sáhnout na ten základní nadpis Vodní stavby. A tak jsem vyzmizikoval nějaký písmena a udělal jsem z toho ODN Tavby. Úplně neexistující firmu. A ta neexistující firma ho delegovala na damu. A on, když byl ve čtvrtém ročníku, tak ho zavolala sekretářka a říkala, pane Kliman, prosím vás, co to je za podnik? My to nemůžeme nikde najít. Jo? Ale samozřejmě ten podnik, on říkal, no to je v Kladně, to já s tím nemůžu nic udělat. Takže nakonec to dopadlo dobře, dostudoval a dneska je z něj umělec. Tak jenom, abyste věděli, jakýma složitýma cestama se lidi ve světě pohybují. Abych vám v tomhle oboru ještě prozrazoval spoustu věcí, ale myslím si, že vy všichni máte dost různých podobných zkušeností, takže já od toho odejdu a vrátíme se k moři. Co je na tom moři fantastického? Všichni, co se mnou pluli, nebo 90%, většinu plavby, když to bylo na Špicberky, do Grónska, na Antarktidu, problili. Jo? Takhle to prostě bylo, ale teď jsou dva druhy jako mořských chorob. Jedna mořská choroba vás nutí, abyste z moře utekli, a druhá vás nutí, abyste na to moře utekli. A to jsou nejdůležitější lidi. Plul se mnou jeden... Takhle, já jsem vyplul v roce 90. Vy víte, že v roce 90 to bylo těsně po veliký české revoluci, takzvaná klíčová revoluce, jak jsem vám říkal, jak jsem ukradl ty klíče. Ta klíčová revoluce, já už jsem ji předběhl asi o 30 let těma klíčema. A ta klíčová revoluce způsobila, že najednou se otevřel celý svět. A v Čechách za bývalého režimu bylo tisíce plachetnic a teď všichni naivně mysleli, že jak trpěli pod tím hem toho režimu, skočí do těch plachetnic a všichni plují kolem světa. Tak. A teď mi řekněte, kdo v roce 90 vyplul jedinej z Československa a pavu kolem světa. Já. A objel jsem spousty lidí a klubů a mluvil jsem v rádiu a hledal jsem někoho a nikoho jsem nenašel. Nakonec se mnou rozhodli plout dva traktoristi, kteří nikdy nebyli předtím na moři. A tak to bylo vždycky. Teď se mnou taky pluje kluk, který nikdy nebyl na moři. Panští mořeplavci o tom chcou vyprávět. Mořeplavci hlavně chcou sedět jistě v přístavu. Podívejte se, dneska jsou přístavy nabity loděma. Ty lodě skoro nikdy nikam neplujou. To je neuvěřitelný. Ve Štětině, to byl můj jateřský přístav, na jednu pozici jachty je 7 čekatelů. 7 prachatých lidí si tam chce tu stavebnici a nejde to. A teď tam jdete, za starých časů vás tahali do lodě a byla sranda. A dneska tam jdete, hlídají to nějaký sekuritáci pomalu se samopalem, průmyslový televize všude. Hruza. Já jsem vymyslel změnu zákona pro Polsko,
že když plachetnice dva roky nevypluje, může si ji každý vzít a zadarmo plout kolem světa. Můj kamarád poslanec to přednesl v parlamentu a říkal, že takový ticho tam nebylo nikdy. Ale ani jeden z těch blbů nezvedl ruku. Jo? Já nevím, možná by se to mělo zkusit i v Čechách. Jo, tady třeba dva by tu ruku možná i zvedli. A ty kluci, ty dva traktoristi, to byla nejlepší posádka, kterou jsem měl v životě. Fantasticky. Vojta Dlouhý, Dlouhý Třebový. Vojta Dlouhý. Tak ten se naučil fantasticky navigaci, astronavigaci, natáčet. Prostě to byl genius. A ten další, Julek Eči, fantastický mořeplavec, od rána do večera jen zvracel a zvracel a zvracel. Ale pozor, jenom byl 2,5 roku. Za 2,5 roku si na Briti zvykl. Jo, takže ten jediný, já ho považuji za největšího mořeplaveckého hrdinu všech dob. Já kdybych zvracel jako on, nechci vidět moře ani na pohlednici. Přesto ten kluk 3,5 roku se zatnutýma zubama, vlastně jako jeden z mála lidí na světě, dneska se dovídám, že nějaká plachetnice pluje kolem Antarktidy, fantastický výkon, jenomže když porovnáte výkon lidí, kteří někde pluli a užívali sextant, a někoho, kdo má dneska všechno na nose v počítači, víte, proto může plout spousta lidí, protože dneska už navigačně může plout každý blbec. Ale stará navigace se sextantem byla velice často taky na hranici alchymie. Byl krásný čas, když jste nevěděli, kde jste. Dneska to víte pořád a jste stejně v hajzlu, že? To je docela taková, hele, to je docela dobrá mezipoenta, se mi zdá, že bychom mohli dát písničku. Že to si pamatujeme, dneska pořád víte, kde jste a jste stejně v hajzlu. To bych dal jako takový první zapamatování. Jasně. Moudro, Rudy Krautschneidera. Dřív jste nevěděli, kde jste, dneska víte pořád, kde jste a stejně jste v hajzlu. Tak to bych viděl jako takovou, jasně, jako takovou věc. A poprosil bych Roberta, který tady bedlivě poslouchá. A jakou pěknou písničku bys dal? No. Já jsem právě o tom přemýšlel a jako to docela dost, protože vůbec nevím. Ale napadla mě buď jedna písnička, která je teda právě z Polska od moře, ale ona je taková trošku, nevím, jestli by se sem hodila atmosférou. Ukáž? No ne, no to je když tak na harmoniku. Ale já dobře, já zahraju písničku takovou, kterou teď v poslední době hraju dost často a myslím si, že je všude úspěšná, tak snad bude úspěšná i tady. Thank you.
Možná bych jenom měl zmínit vlastně, proč je tady Roberto. Rudu Krautschneidera asi znáte, víte o něm. Pojďte se posadit klidně. Pojďte, kladně tady procházejte se krásně, hezkým krokem. Ruda je úplně spokojený. Nadšený. Já jsem se jenom zpracovat tu pasáži těch žirafách a trpaslících. Aha, samozřejmě, to, vidíš to? Jenom také se utrousíš a tady se rozpracováváš. A Ruda je slavný mořeplavec. Veleslavný a já jsem velmi šťastný, že odložil tu plavbu, protože díky té náhodě tady dneska můžeme spolu být, protože to vzniklo narychlo. Adam Navrátil, který pomáhal na stavbě voru, mě něco psal o Rudovi, že spolu dělají teďka vor a že budou plout. A teď se to rychle spojilo, já jsem poprosil, jestli by Ruda nepřišel. A tím, že zůstal tady v Čechách, že neodjel ještě, tak se to tak krásně sešlo. A s Robertem jsme byli takový domluvený, protože my se známe dlouho. A možná jste kdysi viděli uvádění předávání cen Český holva, kde Roberto hrál tehdy na klavír nebo na syntezátor nějaký, co ti tam dali. A tehdy byl Roberto malý chlapec, menší hoch, byl takový obtloustlý. A vůbec tak nějak nevypadal, že by z něj mohlo něco takového kloudního vyrůst. A hle, uplynulo několik let a prostě tady je tak nádherný mladý muž, že jediný, co mi je líto, že on to sám nemůže vidět. Protože to je něco, co říkáš, Rudo. Vím, že jsi na ty ženský, ale... A víte, já jsem taky dělal samozřejmě plavby pro alkoholiky, narkomany. Bral jsem sebou různý lidi. A nemyslím, že to bylo vždy takhle veselý, jak se to zdává. A taky samozřejmě pořádal jsem plavby jako pro nevidomí. Oni třeba říkají, člověče, my někde jsme a nikdo neřekne slovo slepý. Všichni říkají nevidomí a my jsme slepí jak patrona od narození. Jo, takže to je takový trošku jako psychologický problém. Ale já vám řeknu příběh dvou úžasných lidí, jsou to manželé Budzákovi. Pro mě to jsou lidský veličiny. Jano a Evička. Evička píše básně, Jano je hudebník. A jejich osud mě úplně dojal. V Brně je škola pro nevidomí děti, no pro slepí děti, a oni už jako malí se do té školy dostali. A nějakým zázrakem se stalo, že je ta škola vzala o prázdninách k Baltickému moři. A ty sestřičky, co je měli hlídat, se chtěli koupat nebo se zabývat nějakýma jinýma činnostma, tak jim přikázali, aby se drželi za ruce, a v podstatě je tam nechali několik hodin a někde si pobíhali a ty děti se držely za ruce a slyšeli šplouchání toho moře a oni dva úplně náhodně se drželi za ruce a Evička s Janem si začali povídat a povídají si do dneška a jim přes 50 a jsou to nádherní lidi a ty se mnou taky pluli po moři. Já je hrozně obdivuju, protože jejich smysl pro humor je takový, že by to dalo na dva večery a já od něj ustoupím. Ale když jsme pluli po moři, nebo po vodě, na plachetnici, tak Jano, který skutečně nikdy neviděl, držel kormidlo a aniž by viděl, vnímal, tak vnímal ten vítr a kormidloval líp, než všichni, kteří vidí. To je skutečně moje zkušenost. Takže já k němu mám nesmírný obdiv. Evička napsala fantastické básničky a já jsem šťastný, že jsou to mý přátelé. Takže já mezi nevidomými i v Praze tady. Je tady pár lidí, kteří si vydělávají peníze zpíváním. Stojí, mají vedle sebe třeba pejska a když já jsem tady, stoupnu si k ním, začnu zpívat s nima, je to jako i pár manželský třeba, že opery, operety. Já ten hlas hned naladím, zpívám s nima, ale pozor, nemáte to tak lehký, vezmu čepici a pěkně vás tady, co tady sedíte, začnu obíhat a řeknu penízky, oni potřebují peníze, aby mohli jet někde na Havaj třeba, tak koukejte přispět. Jo? Takže ještě vyberu docela dost peněz pro ně, no, nic si nenechám, jo? Ještě tu čepici takhle vyklepu. Takže já mám s nevidomýma jenom velice dobré zkušenosti a o nich bychom mohli mluvit celý večer, no. Ale máme tady kamaráda, který třeba na to téma něco řekne. A mně právě šlo o tohleto setkání. Že Ruda je ten mořeplavec, který brázdí planetu na lodi, po moři, po vlnách mořských a Roberto od malička brázdí planetu na vlnách tedy rozhlasových. On je vlastně takový jaksi mořeplavec po rozhlasových vlnách. A můžeš tomu něco říct? No, tak úplně nejdřív bych chtěl říct, že o
tedy Budzákovi jsem taky slyšel, znám bratra pana Jana Budzáka, taky úžasného člověka. Takže k tomu tolik. No a co se týká těch rozhlasových vln, tak je to tak, no já už jsem odmala prostě na těch středních vlnách poslouchat třeba to, i tu Itálii, tam mám příbuzný, takže to a třeba Chorvatsko, já nevím, Balkán hodně, teď mi zajímá vůbec slovanský země. A rádia prostě, ze kterých jsem se mohl anebo můžu něco dozvědět, jednak jako zkoumám jazyky a jednak o kulturách těch národů. A Roberto, prostě, dokázal bys tak, jak tak povídáš, přecházet do těch jazyků přitom? To nevím, to nevím. Vždycky jen tak zmínit chorvatský rádio, jak nemohli to asi zní. Nemohli byste děvčata některá pomoct? Ne, on, to, on mluví těma jazykama. Já vím, ale ne, jsem myslel s tím jazykem. Jo, tak... Já spíš rozumím, ale to ne, já teď... Ale to ne, to... Ani nebudu se do toho pouštět. Ne. Ale jestli ještě bude tady prostor, tak nějakou písničku určitě bych dal z některý ty země. Třeba už i z toho Chorvatska nebo něco. No a co dál? No, potom k tomu přišel internet. Takže přes internet, že jo, to je pro všechny nevidomí prostě. Internet v dnešní době je okno do světa. No a tím pádem teda jsem mohl začít zkoumat a objevovat ještě různé další věci, informace, které jsou pro mě zajímavé. No a co, teď díky tomu teď mám i dost celkem dobrých známých. No a v podstatě můžu říct, že jsem rád, že prostě takhle můžu díky tomu rádiu a díky internetu se dozvídat opravdu o různých zajímavých věcech. No, nevím, co bych tomu ještě řekl. Možná řeknu ještě jenom tolik, že provozuju teď už i svoje vysílání nelegálně, ale to nechme stranou. Musíme státu pomáhat. Kdo dneska dělá něco legálně, že jo? Hudba se stahuje taky nelegálně, což je podle mě dobře, protože hudba je pro všechny, že jo? I když umělci by mě teď asi zbičovali, teda profesionální hudebníci. Ale jde prostě o to, že provozuju svoje vysílání v mezislovanském jazyce, kde prostě představuju... A co to je mezislovanský jazyk? To je uměle vytvořená věc, prostě já s tím mám velice dobré zkušenosti. Prostě a je to takový jazyk, kterýmu by měli rozumět opravdu všichni Slované. Já jsem se takhle domluval s Rusama, s Chorvatama, s Ukrajincema v podstatě taky a opravdu mě... Znáš to, Rudo? Bez problémů. No to je, si dáte na jazyk vodku a všichni si rozumí. No tak to je jiná věc, tak to už tady, ne, ano, to tady nebudu, já to tady nebudu rozvádět, ale ano, to je ještě jiná věc. A šla by teda udělat ukázka v mezislovanském jazyce? No, já možná nevím, co bych řekl, tak možná řeknu historii toho projektu, protože to je asi takový ještě, co by mohlo tady mít smysl. Takže no, međuslovanský jazyk, to je jazyk, který leží v sredině, ili my, který tvoríme tuto jazyk, chočemo, aby on byl v sredině živých slovanských jazyků, i aby jeho rozuměli vsi Sloveni od Rusie přes Polsku, Čechiu, Slovakiu po Balkán, balkánské državy. Prvou takovou mysl jest imal už Jan Amos Komenský, potom jest se to rozvívalo hlavně tu na zachodě slovanského světa, kde jest tradice katolické věry i latinského písma. V 19. století jsou byly veliko vážné mysli na tuto témat v austrijské monarchii. Bylo jest izdano několik knih. No i potom v tečení 20. století je to malo zaniklo. Já myslím, že to je tako, že dla toho, že jest tu byl komunism i hlavní slovanský jazyk jest byl ruský. No i sejčas, děkujíc moderným technologiám, jest možno, aby na tuto projektě rabotali lidi z različných držav, netolko slovanských, no například takže Slovani živeči v světu, já neznaju v Americe ili v druhých částech světa. No i to se rozvíva, i majemo s tím úspěch, já bych skazal, že
jest to bolše ili menše úspěšno, už jsou proby například v některých hotelách, kde jsou informace napísané ne v nikakom konkrétnom slovanském jazyku, no v međuslovanském jazyku latinkoj i v međuslovanském jazyku kirilicej. I razumlivost tu těch informací, já neznám, kde je oběd, večeria, kde je ischod na plážu i tak dále. I razumlivost tu těch informací je 80% u všech slovanských klientů. Takže to se, já myslím, že to i má smysl takový ekonomický, já neznám, na potravách nejstřeba napísat v několika slovanských jazykách jednu věč, no napíšete to tam znovu po međuslovansky i bolše menše to i zrozumie všaký člověk to prečítaje. No, takže to je međuslovanský jazyk. Rozuměl jsi tomu? No tak my jsme tomu rozuměli všichni, já jsem Rakušák, takže já, jak se tam zmínili, já jsem se narodil v Rakousku, můj první jazyk je německý samozřejmě. Já jsem se dostal do Čech, když mě bylo vlastně 4,5 roku, tady jsem pobíhal s kamarádama a všichni říkali, ty seš Němec, padej, a všichni chtěli být Rusové. Jo, po válce, když jsme si hráli na vojáky. Dneska, když jim to připomenu, všichni lžou a říkali, že si to ani nepamatujou. My jsme vůbec žili v takové zvláštní době. Já dneska, když to čtu, já jsem napsal 15 knížek, ale vydal jsem si je po roce 90, řekl jsem, že si počkám. Protože za bývalého režimu, když se dostala nějaká moje knížka do nějakého nakladatelství, tak já jsem tam třeba měl, v přístavu Lisabon jsem potkal Rusáky. Teď ten redaktor řekl, no pane Krautschneider, napište Sověti, všichni to tak píše. Jsem říkal, já nemůžu napsat Sověti, protože mý kamarádi v hospodě se mnou přestali mluvit. Já bych to klidně mohl udělat, jo? Udělám ze sebe děvku, aby to vyšlo. Že jo? No a pak jsem to neudělal, tak to nebyly antikomunistické texty, ale byly normální. Prostě nešlo, tak jsem si počkal. A když udeřil rok 89, klíčníci udělali revoluci, tak já jsem prostě byl jaksi hned první na telefonu nakladat, říkal, teď to vydáme, teď je ta doba. Já jsem to chtěl vydat o 20 let dřív a ne teď, že jo, teď to vydají všichni. Tak jsem si v noci sedl a všechny ty Rusáky jsem vyškrtal takhle, jo. Poslal jsem to tam, oni říkali, no ne, tak to my chceme teď vydávat progresivní věci. Pak je s tím spojená taková moje další úvaha. Já pracuju 50 let v lese a možná, že lžu, protože já si myslím, že jsem nemohl kácet stromy. Pač já mám pocit z toho, co slyším ze všech stran, že u každého stromu byl nějaký partizan se samopalem, který bojoval s komunismem, a já bych ho řízl do nohy. Takže já si myslím, že jsem vlastně vůbec žádným v lese nepracoval. No ale to možná odbočuju, jo? Takhle to prostě vidím a těžko to budu vidět jinak. A teď se vrátím k jazyku. Já se domluvím 8 jazykama, možná trošku i víc, jako, ale to není podstatný, já neumím žádnej dobře. Jo? Já ovládám z češtiny akorát hikikiridityny, ale lidi, kteří se naučili dobře psát, ale nic dobrýho nenapíšou, jsou strašně šťastní, když ty hikikiridityny po mně opraví. Takže to vůbec nemusíte umět, není to podstatný. 20 děvčat se pere, aby mi mohli opravovat texty. Není to problém. A ty jazyky, podívejte, na učení jazyku, já nevím, jak se tady náš kamarád učil třeba jazyky, ale u něj to bylo možná i složitější, ale já jsem vždycky přistál v nějaký zemi, tam jsem si našel nějakou učitelku a učil jsem se ovládat místní jazyk. A to se mi zdálo, že je nejlepší, nejpříjemnější a ta jediná možná cesta. Protože já jsem za můj život možná 5 minut se díval do nějaký příručky. Já prostě takové věci vůbec neužívám a jestli něco vím a umím, tak jsem se to naučil sám tím, že jsem v té situaci byl, nebo jsem to viděl, nebo jsem to prožil, ale žádný teoretický znalosti o světě vůbec nemám. Ty prostě. Jsi ani moc nechtěl chodit do školy, jsi mi říkal. Já myslím, že většina lidí říká, že chodili za školu, no tak můj takovej nejdelší výpadek byl 3,5 měsíce, jsem se odstěhoval prostě na Slovensko do Michalovců, tam jsem za Michalovcem a bydlel s nějakým bačou prostě na Salaši a do dneška jsem překvapený, protože ten člověk se mě vůbec nezeptal, odkud jsem, proč jsem tam přišel. Je pravda, že mě bylo teda 10,5 a on měl 12-letou dceru, čili nebyl žádný důvod se moc vyptávat, ale nezávisle na tom,
ho do dneška obdivuju. Nakonec mě v Výchalovcích na nádraží zatkla policie, tehdy veřejná bezpečnost, protože jsem šel koupit cigarety. Jestli to víte, tak 10 dětev cigaret stálo korunu. Jsem měl korunu, koupil jsem je v trafice, otočil jsem se a tam stáli dva policajti a měli mou fotku v ruce a tam bylo napsáno: pozor, okamžitě utíká. Já jsem skutečně chtěl okamžitě utíkat, oni oba na mě skočili, skroutili mi ruce a teď mě dovlekli na tu stanici. A já jsem nikdy tomu člověku nevysvětlil, že jsem mu tu korunu neukradl a dodneška mě to trápí. Když jsem se tam za 25 let vrátil, už byl mrtvej. Takže to mám takový malý hřích. Ale vrátím se k jazykům. Podívejte, já samozřejmě podlehám většině vás, čili ta angličtina je taková, je to námořní jazyk a všechny základní příručky o moři hlavně jsou v angličtině, takže samozřejmě, že se domluvím anglicky. Ale za nejdůležitější jazyk na světě pro cestovatele a mořeplavce považuji polštinu. K tomu mám několik důvodů. Řeknu vám proč. Za prvé, Poláci jsou na všech místech na světě. Za druhý, já mluvím polsky a napsal jsem spoustu knížek polských jenom v polštině. A Polsko považuji za svůj druhej, ne-li první domov. Bez Polska si život ani nechci představit, takže znám polskou historii, proto jsem taky napsal knížku o polských mořeplavcích a většinu z nich jsem za svého dlouhého života ještě jako potkal, poznal osobně. A ta polština je úžasným námořním a mořským jazykem. Já vám řeknu proč. Zkuste se dívat. Když se topí Čech, tak volá pomoc, otevře hubu a teče mu tam voda. Angličan volá help, teče mu do huby voda. Němec, Hilfe! A Polák volá ratunku. Jo, takže žádná voda mu do huby neteče, čili polský jazyk je pro mě naprosto nejdůležitějším námořním jazykem. Nejenom z těchto důvodů. Poláky jsem potkal ve všech šířkách na světě, na Falklandech a v Grónsku, a kde jsem potkal Poláky. A když mluvíte polsky, znáte jejich historii a kulturu, tak v místě, kde jsou Poláci, jste vlastně jako doma. Když já jsem stavěl plachetnici Viktoria, tak jsem vlastně udělal akci na celou republiku. 250 lidí se přemlelo přes tu loď, stavěla se, dostavila se, obeplula svět. Ale jenom díky tomu, že tu loď jsem koupil v Polsku. A já vám řeknu, jak to vypadá. Když máte s nějakým slovanským národem, s Polákama, nějaký dobrý vztah na rovinu, což tak jako vždycky se nedaří, tak já jsem koupil trup rozestavěný lodě za 40 000 korun. Když jsem to zaplatil, tak ti lidi, ty majitelé, ty lodě se tak jako sešli, všechno jsme vyplnili a oficiální převoz peněz, a pak mě těch 40 000 vrátili. Říkali, no my jsme chtěli vědět, jestli nám je vůbec dáš, to je první otázka, a druhá, víš, ty to budeš na tu stavbu víc potřebovat. Takže já jsem vlastně dostal rozestavěnou plachetnici Viktoria úplně zadarmo. A proto, když já o ty lodi píšu, tak píšu polsko-česká Viktoria. Zatímco Češi píšou naše Viktoria. Není to pravda, polovina je polská. A bez Poláků by ta plavba a stavba ani nebyla možná. Pro mě je to obrovská veličina. Já uvedu některé příklady. Třeba vás to Polsko trošku nudí, pro mě je to stěžení země. A řeknu vám proč. V Čechách jsou velcí jachtaři. Špičkoví jachtaři. Jeden z nich je tady náš kamarád Sikita. Špička. A teď ho porovnejte například s Henrikem Jaskula. Já vím, že ho nebudete znát. Jeho kamarád byl první, který se ve Varšavě upálil, protože nesouhlasil se vstupem vojsk. S Přemýšlem. Takový příklad jenom. Že jsou skutečně pro mě, jsou to velici lidi. A tenhle ten Henrik Jaskula, víte, když vypovoval Slovan, nebo nějaký z toho komunistického bloku, tak já jsem třeba plul na 2 roky do Jižní Ameriky a měl jsem na sebou 11 dolarů. 8 jsem přivezl domů. Protože jsem nikdy nešel do žádného obchodu, co bych tam taky dělal. Že? Všechno, co potřebujete k životu, leží na místě. A největší události se udají blízko vašeho nosu. A co je jinde, je nesmysl. Cestopisy, blbosti, nečtěte, sami si tam zajeďte. Sami si vemte necky a procestujte rybník v lese. S vnukem, to je jedno, to je velká cesta. Nevěřte žádným cestovatelům, co vám tady prodávají svoje příběhy, blbosti. Já to tady píšu, ale mám z toho vždycky jenom srandu. Váš zážitek je důležitý, opravdu. Váš zážitek je důležitý, jenom váš a žádný jiný.
To všechno jenom zprostředkování. Tak jako tady, my tři, tady nejsme důležití, bez vás bychom tady nebyli, bychom seděli někde na pivě. Vy jste ty důležití. Vaše věmy, vaše rozzářené oči jsou to nejdůležitější dneska večer. A ne já, moje příběhy. A ty jazyky jsou fantastický proto, protože když je ovládnete, třeba taková cigánština, no to je nádhera prostě, jo, to je. Já jsem třeba inicioval, nebo jsem se zúčastnil vlastně takový diskuze a později přeložila parta úžasných lidí texty z Bible, takže jsou na jedné straně stránky anglicky a na druhý romsky. Věděli jste, že Romové mají v jazyku stejný člen jako Angličani, the, the? No nevěděli, já taky ne, pokud jsem si to nepřečetl. A jejich písničky, tady je středisko pro romskou mládež na Žižkově, když jsem tam přišel, jediný, kdo uměl cigánský písničky, jsem byl já. Hruza. Tak, hruza jako, hruza. Takže to je o jazycích. Angličtina je důležitá, ale s polštinou bezpečně obeplujete svět. Angličtina, když budete volat anglicky o pomoc, já nevím, kolik Angličanů se vrhne do vody, zkuste zavolat polsky, všichni tam skočí. Takový jsou to magoři, mám je rád. Takže to jsem jen tak odbočil. A ten Henrik Jaskula, o kterým jsem začal mluvit, vyplul z Gdyně a protože věděl, že valuty jsou problém, tak obeplul celou země kouli 344 dnů a zase přistál v Gdyni, takže žádný valuty ani pas nepotřeboval. Abyste si představili velikost těch mořeplavců. První žena na světě, která obeplula země kouli, je to moje kamarádka, ještě žije, má 78 roku, pořád půjde po moři, se jmenuje Kristýna Hojnovská-Lískevič a jako první žena na světě obeplula celou země kouli sama. V 70. letech. Úžasný příběhy. Se úplně tetelím štěstím, že jsem ty lidi poznal, znám a mohl jsem o nich napsat knížku. Jsem na to hrozně pyšnej. Takže teď jsme mluvili o moři a teď bych dal tady zase prostor našemu hudebnímu kamarádovi, aby nás oslnil. Je to tak, já jenom k tomu řeknu takový vstup moderátorský. Cituji Ruda Krautschneider a jeho moudro. Dobrý učitel hlavně nepřekáží svým žákům. Držím se dnes, dobrý moderátor, nepřekáží hostům. Tak, Roberto teďka zmáčkne vermošku. No, tak. Já jsem přemýšlel, co teď zahrát, teda zase, když tady pan Krautschneider mluvil o těch Michalovcích, tak bych teda chtěl připomenout trošičku to období a zahraju písničku, která je v podstatě taková smutnější a je přesně, není v, tam odsud, je ze Srbska, ale je přesně v tom jazyce, jak se v těch Michalovcích a v okolí mluví, protože tam žije taková skupina lidí, kteří tam právě přišli z východního Slovenska a teď tedy zahraju jednu takovou pomalejší písničku tam odsud. Z Vojvodiny ze Srbska.
vzpomněl jsem si, když Raduza natáčela v divadle Archa svoji desku, DVDčko, s obrazem, se zpěvem, se záznamem, tak vedle mě seděl Roberto v hledišti. A Raduza zahrála jednu píseň a pak řekla, promiňte, já ji musím zahrát ještě jednou, protože jsem tam udělala chybu, tak já ji zahraju znovu, aby byla na té nahrávce správně. A tak tu písničku zahrála a já jsem se naklonil k Robertovi a říkám, tak teď už to zahrála správně. A Roberto mi tak potichu řekl, jenom v posledním akordu zahrála as místo a. Já si tohle vůbec nepamatuju. No. A pak přišla Raduza, tam jsme šli za ní do šatny a ona řekla, je to pravda, tam jsem se ještě přehmátla. Protože to je totiž to velký dobrodružství s Robertem někde sedět. On jak poslouchá jazyky a slova a výrazy, tak začne třeba lokalizovat toho mluvícího, odkud asi pochází, podle nějakých takových obratů. Ale taky samozřejmě to nejsem takovej nenormální, abych to poznal u každého jazyka. Zdaleka ne u všech, jestli to poznal, to ne. No. Ale jako... Takže pozor na jazyk. Takže věděl jsi, že je z Rakouska, Ruda? Ne, ale z Moravy, to jsem slyšel, to jo. Ví někdo z vás, co je to tempo di rubato? Já mám 7.3 základního vzdělání, takže já to vím, tak nepředpokládám, že byste to nevěděli. To má vztah k tomu, co říkal Roberto. Tempo di rubato je vlastně políčtění lidskou chybou. Když uděláte někde ve skladbě chybu, tak možná, že ta skladba je lepší, než když dokonale dodržíte to též, protože jste méně mysleli na ty chyby a více jste mysleli na obsah té skladby. Takže to bylo vlastně v jeho provedení tempo di rubato. Takový docela známý, takže jestli jste to náhodou nevěděli, tak se vás to možná obohatilo. Protože Jarda říkal, že taky diváci se budou na něco ptát, tak já se vás teda ptám, jestli se chcete na něco ptát. Ano, říkal jsem Rudovi, že je tady zvykem, že se takhle jako povídá společně. Samozřejmě všichni vidíme, že není třeba klást Rudovi dotazy, protože on má svůj plující eruptivní styl. Když si sám klade otázky. Stejně to zkuste prostě, zkuste to, jestli... Ale můžete se zeptat na ten vor, jestli by... Já už se zeptal na ten vor přeci. Ne, já vám napovím, jestli můžete. Já jsem v jedné vesnici, od Lidským podhůří, kde žili vždycky velice chudí tkalci, takže je to takový šetrný kraj. Já odsud nejsem. Tak, a teď, já jsem prostě přijel do jedné vesnice, kde chtěli ode mě besedu. Seděl v hospodě, já nevím, nějakých 120 lidí, já jsem přijel na kole Ukrajina. Naivně jsem myslel, že to se nekrade, velice jsem se mýlil, ale to není důležité. Zastavil Ukradina. Jsem s tím kolem, Ukradina. Opřel jsem o zeď, sundal jsem promítačku diapozitivu a teď jsem tam promítal plavbu na Špicberky a teď ti rolníci to jako poslouchali. A já jsem, než jsem to uvedl, taky se mi stalo, že jsem přijel na besedu, měl jsem jenom 2 diapozitivy, zapomněl jsem krabičku doma. Ale nevadilo to. Moje nejdelší beseda trvala 16 hodin. Tak. Ale to vás nebudu strašit, není důležité. Takže chci jenom říct, že jako vám napovědět tu otázku. Jo? Já jsem začal něco jako říkám, nechcete se něco zeptat? A vstal tam takový jako pravý buran a řekl, kde na to berete? A jsem říkal, no tak nemám lednici, nekoupil jsem nikdy kabát, spočítejte si za život, každý z vás dá za kabát třeba 20 000 za celý život, já nemám žádnej, že jo, takže to je 20 000 úspora, lednice, auto nemám, jezdím na Ukrajině, že jo, tu jsem ještě dostal, jo, takže to je jedno. A tak jsem to celý a myslel jsem, že je otázka vyčerpaná. A teď jsem jako chtěl vyprávět teda o tom, o těch Špicberkách, o té plavbě, tak jsem vyplul na ty Špicberky a neměl jsem ani kompas na lodi a byla to docela legrace. A jako mluvím a najednou vstala jedna paní a říká, já jsem tady účetní VZD a vím, kolik berete, to za ty peníze vůbec není možný. Lidi mají prostě představu, vůbec lidský zvyk počítat peníze někomu jinému je docela komické. Jo? Zpravidla ti, co počítají peníze jinému, jich mají tak málo, že svoje ani nemá smysl, aby počítali. Jo? No tak já jsem jako od dětství užívám takovou fintu, jako vám řeknu, jakou, ta se vám může hodit. Řeknu moment, zbadil jsem tu promítačku, dal jsem ji do baťochu a na tom kole jsem odjel. Až jsem usoudil, jestliže ty lidi jenom zajímá, kde na to beru,
Jo, já mimochodem v tu dobu, kdy se mě ptali, jsem měl na celém světě jenom 80 korun. Když to každý z těch venkova, no, to nebudu ani komentovat, jak byli zazobaný za to bývalý režimu, že jo, byli chudí. Takže jsem odjel domů. A to je jedna z možností otázek, který vám tak jako trošku napovídám. Jo? Kdybyste se chtěli upřímně zeptat, co by vás zajímalo. Pravda je, že náš kamarád Jirka Fejfar, který přestal kouřit teď, už teď denně vydělává 100 korun. Představte si, potkal mě, stavil se mnou hor a má každý den za to 100. Takže za 5 let bude mít všechno úplně zadarmo. Tam už se ti 2 hlásí. A za 50 let, prostě, za 50 let si představte 50 let krát 100 korun. Já to ani neumím spočítat, to je na mě příliš. Ví někdo z vás, kolik je 10 na 27 například? Mám těch 7, 3, je to 1 kvadrilia, ale to tak odbočuju prostě, že jo. Hele, máš tam 2 otázky, prosím, slečna v rohu a tady muž. Já bych se chtěla, prosím vás, zeptat, já jsem se koukala na vás na internetu, tady na tu nějaký informace o té plavbě, kam teďko pojedete, a překvapilo mě, že si nechcete brát vodu sebou. No, jak bych to řekl, víte, není to, že sebou nechci brát vodu, ale já mám takovou pumpu, kterou ukradl můj kamarád v americké armádě. A ta pumpa umí pumpování mořské vody přesunout 5 litrů vody do našeho zažívacího traktu. To znamená, že vlastně denně můžeme vyrobit 100 litrů vody. A určitě nějakou vodu pro jistotu sebou vezmu, protože se ta pumpa může taky rozbít, že jo. Tak říká se, že člověk má vypít 2 litry tekutin denně, to je samozřejmě totální blbost. Řeknu vám proč. Když se vrátil sluha Schopenhauera z města, smutnej, tak ten slavný filozof říkal, co seš tak smutný, říkal, pane, lidi o vás mluví špatně. On říkal jako, kteří, a sluha říkal, většina. On si odechl a řekl, většina jsou blbci, to nevadí. Jo? Čili jestliže většina říká, že se má pít 2 litry denně, tak je to úplná pitomina. Prostě. Ale to jsem nevymyslel já, to vymyslel ten slavný filozof. Čili určitě sebou nějakou vodu vezmem. Ale prosím vás, v dnešní době, a já vám teď prozradím několik systémů, kdybyste se dostali do úzkých třeba, například tady Adama jsem učil aspoň zapalovat círky, protože lidi žijou 30 let na světě a neumí ani zapálit círku. Oni ji zapálí, ale špatně. Všimněte si, ve filmech někdo zapálí sirku a hořící hodí. Prosím vás, ta hořící sirka po 20-30 cm zhasne a nezapálí žádný benzín. Ale ve filmu ano. Ve skutečnosti ne. Jestli máte tuhle zkušenost, určitě to víte. Pokud budete chtít zapálit benzínem barák, dejte si na to bacha. Musíte hodit sirku, která chytí teprve po cestě. Nikoliv ta, která zapálíte. Hodíte, nehoří. Tak. No a víte co, já možná z té otázky trošku jako ustoupím, ale vrátím se k té vodě. Za prvé, když máte dřevo a hrnec, tak můžete vlastně formou nějakého odpařování, prostě, to znamená vaření, získat sraženou vodu. Takže i ta mořská, kterou bych dal do hrnce, by na ty pokličce byla vlastně pitelná. Za další, máte-li ocelovou takeláž, tak na ty ocelové takeláži... A co je takeláž? Takeláž jsou lana, který drží stěžně. Tak na ty takeláži se rozdílem teploty ráno odsráží kolem 20, možná řekněme čtvrt litru vody. A čtvrt litru vody by 3 lidi udrželo při životě možná měsíc. Čili zase žádný problém. Další věc, kdyby tohle selhalo, můžete mít kus igelitu, který zase při rozdílu teploty ráno, večer, v poledne rozprostřete a na jeho vnitřní straně se opět vysráží voda. To jsou jenom základní věci. Další věc, existuje něco jako pumpa, která vám pomůže tu vodu vyrobit. A kdybyste byli úplně v problému, a to se vám může do života hodit, pak si sebou vemte jakoukoliv hadičku, nebo by to možná šlo i ústy, ale nechci až tak daleko zacházet, a přes žitní otvor zavedete vodu vlastně do zadního otvoru a ta slaná voda se přefiltruje přes tlustý střevo. I to je zjištěné. Čili tady vidíte, že já jsem tak posichrovaný a hadici sebou vozím. Takže kdyby všechno selhalo, tak pořád ještě ta naše parta v pohodě
bez vody, jak jste se vám řekla, že ji nechci mít, bez vody klidně dojede. Je spousta způsobů a to je tím, že máme obrovské zkušenosti. Největší mořeplavec všech do pro mě na Atlantickém oceánu se jmenoval Bombard. A byl to člověk, který byl lékařem a chtěl dokázat, že na moři je možný přežít bez ničeho. A proto se živil mořem a pil vlastně. V moři jsou sladké ryby, to je další možnost, který když dáte do košile a vyždímete, tak ta mořská voda ve slané vodě, ta ryba, má stejně sladkou vodu v obsahu svého těla. Takže v dnešní době s našima vědomostma si myslím, že může bez vody umřít jenom blbec. Není to možné. Není to možné. Dneska neumím si to vůbec představit. Odpověděl jsem na vaši otázku? Ano, děkuji. A tam mládenec se hlásil? Já jsem se chtěl zeptat, jestli máte nějakou oblíbenou destinaci, kam rád jako plujete na tým moři, kam se vracíte, jestli máte nějakou takovou destinaci. No to je jako docela hezká otázka. Podívejte, já necestuju proto, že je někde krásně, ale že to tam alespoň já předpokládám je jiný. To je první věc. Ale byla jedna taková destinace a to bylo třeba Rio de Janeiro, kam jsem se dostal úplně náhodou. Jestli mluvíte někdo portugalsky tady třeba, jo, tak portugalština třeba v Rio de Janeiro je dobrý jazyk, ale skoro vám nikdo nerozumí. To je jako brněnština, jestli víte, co řeknu. Máme na lébum těžké, těžká je štrýcla, má štronc, má je morávka. Ty to možná víš, nikdo jiný. Já to nebudu překládat, jo, ale místní jazyky jsou tak složitý a dialekty, že tomu nikdy ani není moc jako rozumět. Když já jsem přistál v Rio de Janeiro, pyšné, že se domluvím portugalsky, jak jsem vzal dopis, stačil jsem si ho zakošit a šel jsem na poštu, že jo. Tam stránky nikde nejsou, ty by okamžitě někdo ukradl. Takže stránky nejsou, musíte na poštu. Šel jsem na tu poštu a po cestě jsem se ptal, jestli víte, tak pošta se řekne španělský correo a portugalský lehoučky correo. Žádný problém, že? Correo. Nikdo nevěděl. Já se ptám 10 lidí a nikdo neví v portugalsky mluvící zemi, jak se řekne pošta. Pak mě napadlo, vyndal jsem dopis, ukázal jsem dopis. První člověk, kterýho jsem se předtím ptal, říkal, koho? Jo, hrozný. Takže já jsem se znovu učil ovládat místní jazyk. Měl jsem to štěstí, že jsem se spřátelil s 5 děvčaty. Já vám teď řeknu, jak jsem se s nimi spřátelil. To přátelství vzniklo úplně náhodou. Já jsem půl po moři, otrávil jsem se z konzerv a rybáři mě odvezli, otáhli vlastně do Rio de Janeiro. Tam jsem se vlastně, jakoby, jsem zakotvil, jsem byl někde v nemocnici, nebudu říkat detaily, jsem na to neměl peníze, říkal, když nemáš $1000 a bude to slepý střevo, umřeš. A to nás teď nezajímá, nebylo to slepý střevo, dostal jsem se z toho. A teď jsem prostě stál sám na zátoce. Se to jmenuje Bahia Botafogo, čili zátoka Botafogo. Kdybyste nevěděli v místním indiánském jazyku, že tam je 5 zátok, se to říká Guaranaba, čili zátoky 5 prstů. A tam jsem kotvil. Byl jsem sám na ty zátoce, aby ti cizinci byli v jachtklubu, jezdili taxíkama, ale já s tím nechci mít nic společného, já totiž nejsem jachtař, já jsem mořeplavec. Tak. A stál jsem na ty zátoce a když jsem ráno stál, víte, já jsem nikdy na lodi neměl jako toaletu. Vzadu je takový krásný prkno, sedačka, jo, a máte nejkrásnější záchod na světě, tam si sednete, oblohu vidíte, jo, vnímat. Ale přece jenom, když kotvíte ve velkém městě, je to takový problém trochu. Je to řešitelný problém, protože skočíte do vody, zaplavete si nějakých 50-100 metrů a vyřešíte ten problém. Ale víte, nechce se vám vždycky skákat do vody, když vypijete šálek čaje. A protože to město, ty domy byly daleko, tak já jsem takhle jednou rukou uchopil teda to lano tam, že jo, jsem se pěkně opřel, říkám mu, bylo 1,5 km daleko určitě do toho, či nikdo tam nevidí, teda druhou ruku jsem použil na to, abych se zbavil toho čaje a tak jsem to dělal asi týden, že jo. A najednou v neděli, takhle blízko ty lodě plavala skupina děvčat, měli lehátko a takový malinký člunek a dvě plavali ve vodě. A když mě viděli, tak se skoro utopili smíchy. Tak já jsem je pozval jako teda na loď, dali jsme si čaj, mě pozvali k sobě domů a na tom balkonu měli hvězdářský dalekohled a měřený přímo na moji loď. A ráno měli hlídko, když já jsem vyšel na palubu, tak měli už rozlosovaný pořadí a pěkně pozorovali prostě. Myslím, že jsem Slovanům neudělal hambu, i když jsem rakušák. A to byli mi přátelé.
Tak to je místo, to je odpověď na vaši otázku, kam já jsem se velice rád jako vracel. Víte, my třeba v zimě, teď je zima ještě pořád, vypadáme my Evropané jako totální zrůdy a nevíme o tom. Jsme bledí, vrásčitý, vypadáme jak vyblitý zelí, hrozně. Ale to vás nenapadne. Já jsem potom později se zúčastnil nechtěně Falklandské války, pak jsem se vracel s nějakou polskou lodí do Evropy, taky nechci komentovat. Ale potom jsem letěl s polskýma rybářema. A vy asi víte, že nemůžete vzít zavazadlo 180 kg do letadla, to vy víte. Já jsem to taky věděl, ale musel jsem takový zavazadlo vzít, že jsem vezl kování na stěžeň a ještě nějaký konzervy prostě, víte. Já když nakupuju konzervy, vždycky bych si přál, aby na hodinu byl bývalý režim. Až ty starší si pamatujou perfektní vepřový maso ve vlastní šťávě, se zbíhají sliny. Nejde koupit za žádný peníze dneska, nejde to. A nechci to komentovat, taky se nechci vracet do bývalého režimu. Ale některé věci byly fantastické. Tak. A já jsem letěl jako zpátky teda na tu svoji loď, kterou jsem nechal v Uruguayi s těma rybářema. To je čártrovej let a to vypadá tak, že třeba 600 rybářů letí v čártrových letadlech do Jižní Ameriky lovit ryby. Tam na ně čekají travelery. A vždycky nějakej si zlomí nohu, havaruje, ožere se, takže vždycky je tam jedno místo. A já jsem prostě s 30 pytlama zavazadel čekal na letišti, ještě jsem ty pytle zavazadel měl označený červenou stužkou, aby se dali rozlišit od těch jiných pytlů. Až v Uruguayi se museli ještě přepašovat z ty celní zóny do necelní, ale to vás nemusí celkem trápit. A teď ten celník začal volat. Všichni 20 kilo zavazadlo maximálně. Teď já jsem tam tahal ty pytle, říkal, co to máte? A říkám, no to jsou moje zavazadla. On říkal, kolik to váží? Jsem říkal, já jsem to vážil doma 182 kilo. Říkal, počkejte, jako, chcete do toho? A vy máte jako lístek na tenhle? Jsem říkal, ne, ale někdo se ožere a určitě nepřijde. A teď ty celníci na mě neskutečně zírali. Říkali, a vy jste kdo? Já jsem říkal, no já jsem český mořeplavec, víte, já mám loď v Jižní Americe a teď se tam vracím a potřeboval jsem si vzít nějaký konzervy na cestu. Víte, proč já jsem to mohl udělat, jo? Existuje něco jako kalkul a vy můžete předpokládat, jak se lidi chovají. To bylo totiž 22. prosince. A všichni ti námořníci, co museli 22. prosince odletět od svých rodin, byli namazaní, naštvaní a všichni mě znali. Jo, že jsem se toulal po těch lovištích spoustu let, všichni mě znali. A já jsem věděl, že kdyby mě ti celníci neodbavili těch 180 kilo, tak je ty námořníci rošlapou na kaši. A když jsem řekl, chlapi, no oni mě nechcou vzít ty zavazadla, tak se tam srotilo 150 chlapů, neskutečně začali řvát a nadávat. Když se mi říkali, dobrý. Tak nosili sami prostě směrem k letadlu. Takže to je, když patříte do davu. Jo, když patříte do davu, tak máte takovouhle převahu. Je to úžasný. A do toho Rio de Janeiro jsem letěl teda toho 22. Ten let nebyl snadný, byly to ruský letadla. My jsme přistáli na mezipřistání v Senegalu, tak se najednou ozvalo, se čerpalo, že my jsme stáli bez celní strefě, se najednou ozvalo, v jednom z ruských letadel je bomba. A teď my všichni, co jsme tam měli letět, že jo, jsme měli ksich přimáčknutý na to sklo a čuměli jsme na ty letadla. Teď jsme se dozvěděli, že místní specialisti zjistí, jaká je pravda. A teď jsme viděli tři černochy, jak takhle vešli do letadla, asi za 10 minut vyšli a řekli dobrý. A musím vám říct, že se všichni klepali hrůzou. Dopadlo to samozřejmě dobře, nic tam nebylo. Nebudu mluvit o detailech, co si užili letušky po cestě. To nebudu říkat, byly hrozný věci, ale to nebudu říkat. Ti námořníci byli naštvaní, přistáli jsme v mezipřistání v Rio de Janeiro. A teď musím pochválit moji bývalou ženu. Ta zavolala těm pěti děvčatům a říkala, Ruda bude v jednu hodinu v noci v Riu v bezcelní strefě. A ty děvčata, protože mají smysl pro přírodu, ráno vstali, šli na pláž, obnažili se, celý se opalovali celý den a to sluníčko v jednu v noci přinesli na to letiště.
A teď si představte, já jsem to nevěděl, já jsem tam seděl jako zrůda, tak jak my tady všichni, že? Zimní zrůda, bledej, vypadal jsem, jak by mě pustili z kriminálu, to my nevíme. A teď tam najednou přišlo pět nádherně opálených, svěžích, nadupaných sluncem děvčat. No to byla nádhera prostě. Takže Rio de Janeiro, obdivuju. A tam jsem se naučil ovládat jazyk, který se jmenuje Carioca. Takže já vím, že rozdíl mezi portugalštinou a jazykem Carioca je veliký. A kdybych neměl ty učitelky, které mě naučili ovládat jazyk, nikdy bych to neměl. Takže to je můj způsob učení a já to nikomu nesugeruju, klidně seďte roky, choďte do školy, kupujte si kurzy, plaťte za to, stejně vás to nikdo nenaučí. Radím najít si někoho opačného pohlaví, který vás naučí ovládat místní jazyk. Je můj přístup, který nikomu nesugeruju, ale beru ho jako jediný možný. Domluvím se 8 jazyky, ale možná i 15, kdyby na to přišlo. Můžu se jenom trošičku prosím vmísit do té konverze, do toho vašeho velice zajímavého povídání a bych vám jenom chtěl říct, že teda vy jste říkal, že má, že teda polština je nejdůležitější. Pro mě. Tak já vám řeknu asi takhle, já mám přítelkyni z Polska, takže jako... A vidíte, že se naučil ovládat perfektně jazyk. Takže já myslím, jestli jsem odpověděl na vaši otázku, kam... Miluju Grónsko. Miluju severský státy, miluju Antarktidu, kde nepotkáte žádný lidi prostě. Ale nehrám si na žádný rekordy a myslím si, že nikdy ani o ničem takovým neuslyšíte. Neplujeme kvůli rekordům, plujeme kvůli tomu, že milujeme pohyb a milujeme neznámý a nádherný místa a vracíme se domů a uděláme to tak, aby ty neznámý místa pro naše blízky, a to jste teď vy, nebyly neznámý. A to je všechno. Prosím. Roberto? No tak... Jestli jsem to dobře pochopil, tak je opět tedy řada na mě, abych to nějak hudebně tady doplnil. Potáčím ti mikrofon. Děkuju. A když tady, tady bylo zmíněno, když tady pan Krautschneider se zmínil o Rio de Janeiro, tak já myslím, že nemůže být lepší tedy jako hudební komentář, hudební dodatek, než píseň brazilská, asi teda v portugalštině. Ne v tom jazyce Carioca, v portugalštině. Thank you.
No, to je docela dobrá otázka. Jeden z 10 velkých polských mořeplavců, můj kamarád, který se jmenoval Krištof Zablocký, 2,5 roku plul sám kolem světa a když se vracel zpátky, měl v Austrálii problém. Přistál v Austrálii pro nedostatek vody, zatkla ho policie a Austrálani mají 2 takový úhly. Jeden je, že se chovají jako slušní lidi a druhý, že jsou úplný hovada. Jo? Zrovna měl smůlu, narazil na úplný hovada. Takže ho vlastně zavřeli, pak ho propustili a řekli, že musí okamžitě opustit Austrálii a nesmí nikde přistát. On plul Indickým oceánem a víte, byl přes 2 roky na cestě a ono vás to přece jenom domů jako táhne. Když na vás náhodou i ta žena čeká. Jo? Takže v Indickým oceánu by býval přistál na ostrovech, který patří Austrálii, víte, jak se jmenuje, Killing Island, jak se jim říká, ale on tam nepřistál. A už byl dlouhou dobu na vodě a trošku ho lákalo, že by to zkusil, protože je to kratší přes Rudý moře. Tam je taková zásada, že se jachtaři spojí rádiem, pokud nějaký mají, a dohodnou se, že v Adenu počkají a třeba skupina 20 jachet, z toho celá řada lidí tam má i zbraně, se pak společně posouvá tím Rudým mořem někam do Egypta. A on prostě připlul do Adenu a už tam nikdo nebyl a trošku spěchal. A tak se rozhodl plout sám. Když byl v blízkosti Somálska, tak ho přepadli piráti. A smutný je, že ještě půl den předtím zavolal přes polskou loď domů. A řekl ženě, přistanu v Džibuti, okamžitě tam nechám loď a letím domů, za 10 dní mě čekej. Nikdy se ho nedočkala. Loď byla rozstřílená, našli ji převrácenou na břehu, samozřejmě vykradenou. Když já jsem za ní přijel domů, tak mi ukázala dopis, kde jí místní somálští čertví kdo psali, jestliže nám pošlete $5,000, tak vám pošleme v balíku jeho osobní věci. A aby byl důkaz, že je mají, tak vytrhli z deníku poslední stránku. A na té poslední stránce bylo napsáno, je 23:00, jsem unavený, na chvíli si půjdu lehnout. A tím vlastně ten deník končí. Já tu stránku mám, dal jsem ji i do svojí knížky. Je to smutný příběh, ale prosím vás, piráti, no. Já se vrátím ke škole, jako jo. Moje dcera, když chodila do 3. třídy, tak děti dostali velice snadnou otázku od paní učitelky. Paní učitelka řekla, děti, namalujte námořníka. No tak prosím vás, pusti na torlici. Moje dcera měla takovou převahu, ta mě tam vymalovala prostě, jo, s tím svetrem, co jsem nosil, když jsem půl na sever. Paní učitelka vzala, říká, no, to je tak na 5, to není žádný námořník. Úplně tu moji dceru zmátla. A ti ostatní žáci namalovali námořníka s papouštěm na rameni, s jednou nohou, s páskou přes oko. Tak, jak Češi znají jako piráta námořníka, že jo. Teď ta moje zmatená dcera, když to viděla, že jo, tak ta učitelka přišla a říkala, no tak, jako, víš co, Danielko, domaluj tam aspoň 3-rohej klobouk. Tak ona mi domalovala 3-rohej klobouk a dostala 3. To je takový úhel pohledu, jaký já mám třeba na školu. Já jsem měl ve škole základní problém. Já vám řeknu, jaký. Víte, nejstrašnější je, když žák usoudí, že učitelka je blbější než on. To se stává docela často, jo? Není to zas tak výjimečný je. Protože zatímco on tam chodit musí, ona tam chodit může. Že tam nemusí chodit, může jít uklízet, dělat cokoliv. A když tam chce chodit, mělo by to aspoň bavit, já myslím. Můj problém ve škole byl, my jsme třeba měli takovouhle otázku. Paní učitelka řekla mně, kolik má sovětský svaz kombajn? To je hospodářství, to patří do zeměpisu, jo? A já, moje odpověď zněla, to nikdo neví, že? A říká, jak to? Já jsem říkal, já jsem četl v časopise Čtení o Sovětském svazu, že jeden kulach spálil kombajn. To bylo loni a ta příručka naše učebnice je stará 7 let. To znamená, že teda aspoň určitě o jeden míň. Načež jsem dostal 5. Jo? Já vládím jenom příklady, jak já jsem ve škole trpěl. Představte si ten průšvih, když třeba například mě chytil školník, že si dávám tašku do sklepa. Tak mě zavedli do ředitelny s tou taškou a říkali, jak to, že nenosíš tašku? Já jsem říkal, nikdy nenapíšu domácí úkol a nikdy se nebudu učit, tak hergot, proč tu tašku mám tahat? To se zdá takový logický, že jo, prostě.
ale stejně na tom všichni trvali, já jsem ve škole trpěl. Nebo třeba geografie, no tak já abych třeba dokázal, že mám trošku pravdu, já se vás zeptám, kam teče řeka Dunaj, do kterého moře? Výborně, a kam teče řeka Odra? To je tam chyta. No zkuste zvládnout. Robert to tady odpovídá. Do Baltu ne. A to je právě ten omyl. Neteče do Baltu, to tak vypadá ve školním atlase. Teče do zálivu Štětinského, který je sladkovodní, a ze zálivu Štětinského vytéká do Baltu řeka Divna a Svina, nikoli Odra. No a teď prostě já na tu otázku jsem odpověděl, že teda Dunaj teče do Černého moře, v pořádku, a na otázku, kam teče řeka Odra, jsem řekl, to tady ve třídě nikdo neví. Pětka, jasná pětka. Já jsem si sedl a můj kamarád říkal, proč to neřekl? Jsem říkal, ať je ta kráva blbá do smrti. Co, já prostě nechodím do školy proto, abych učil učitelku. Přece to je úplně naopak. Jo, takže, ale přesto chci říct na obranu učitelů, že jsem měl v životě dva úžasný učitele. Jedna učitelka se jmenovala paní učitelka Kunderová a ta mi teda viděla fakt až na dno duše. A druhý byl pan učitel Tondl, který měl doma medvěda, byl to krásný člověk, bohužel. Medvěda? Medvěda, no, medvěda. To se tím nezabírej. On se vrátil ze Sibiře. Ze Sibiře, jo? Takže měl nějaký takový, zvláštní člověk to byl, no, ale to nechci říkat. Proč jsem si ho vážil? Můj kamarád, který ho nebudu jmenovat, měl problémy a často se ve třídě počural. Vždycky ten učitel nebo učitelka na něj ječeli a musel to být ponížený. A tenhle ten učitel nám dal nějakou práci, vzal ten hadr, vlezl s tím mým kamarádem, se jmenoval Petr, jako pod lavice a teď to utírali. A ten učitel mu říká, člověče, podívej se, v tom se dá malovat. Dal prst takhle do ty loužičky a teď s tím maloval, jako, jo, takhle. A ten můj kamarád říkal, pan učitel říkal, že ta louže vypadá jako trnucha. Trnucha je taková ryba zvláštní. On říkal, Rudo, nevíš, co to je? Jsem říkal, vole, to je ryba. Že ho ví každej, trnucha je ryba. Jo, takže úžasný učitel, který ho nikdy neponížil a ještě naopak se z toho snažil udělat legraci. To je pravý učitel, jo. Já jsem před nějakým časem, já nebudu říkat, před kterým ani ne v jaký škole, jedna z mých dcer, mám 4 dcery. Má někdo z vás tady 5 dětí? Jich mu daroval zadarmo knížku, nemá, vidíte. Tahle ta část Evropy a euroamerická kultura zanikne, protože nemáme děti. Máme být psů jak děti, nebo jedna to vychází. Jo? Snažte se aspoň jako já 5 dětí a zachráníme to. Bez toho, bez šance. Žádná moudrost, žádná filozofie nám nepomůže. 5 dětí na pár. Jak nemají 5 dětí, vlepil bych jim daně, že by se z toho ani nespamatovali. A mimochodem, když chodí člověk bosej, tak mu to pomáhá ve všech životních funkcích, pánové. Takže radím chodit bosej. 5 dětí zvládnete levou rukou. Nebo pravou, to je jedno. Tak. Já se ještě vrátím ke škole. Jo? Mě škola vždycky fascinovala hlavně tím, že se mi zdála, že je nepotřebná. Já jsem v 6. třídě propadl a teď si představte, jak trpím. Ti, co vyšli z osmičky, když si se vycházelo i z osmičky, nebo z devítky později, tak se všichni sezvou, teď si tam vypráví, třeba na jednom pozvání bylo napsáno, řády a vyznamenání sebou. No, už ten jeden dostal řád práce, tak to tam hned napsal do ty pozvánky. A mě nikdy nikdo nepozval na takový, já mám nějaký řády ze světa, abych je klidně i sebou vzal, že jo, česky nechci, to je problém, ale mám nějaký, tak já bych to vzal, sochy mám nějaký, medaž bych tam přišel, obtěžkaný, ale mě, který vyšel ze 7. třídy, nikdy nikdo nepozval. Blbce nezvol. Tak, nezvol. Je to hrozný problém. A tak já jsem udělal, až mám ještě moudřejší kamarády, kteří vyšli ze 6, že jo? Takže já jsem udělal setkání blbců. Teď mě poslouchejte, sešlo se nás tam 14 a já jsem byl jediný, kdo přijel vlakem, dva měli šoféra. Jo? No já jsem zíral prostě. Takže jestli to chcete v životě někam dotáhnout, radím párkrát propadnout. To je jediná možná cesta a hlavně se nezatěžovat vzděláním, protože ten život vám to všechno dodá.
když nestrácíte celý čas ve škole. Takže setkání blbců se fantasticky vydařilo a já jsem mi říkal, hele, můj šofér tě tam hodí, řekni si, kam chceš, jo? Takhle se mnou mi bývalí kamarádi mluvili. A když jsem dával dohromady posádku v roce 90, já nevím, proč jste všichni nevyrazili na plavbu kolem světa. Já to nechápu, všichni chtěli najednou zbohatnout. Předtím říkali, že jim to komunisti nedovolí a pak chtěli zbohatnout. To je docela dobrý for, všem vám držím palce, bohatněte. Hlavně nebudete nikde překážet. Tak. A teď si představte, že já když jsem hledal tu posádku jako na plavbu kolem Antarktidy, že jo, tak se najednou ukázalo, že ten jeden z těch rolníků, Vojta Dlouhý, má 8-3, tak já jsem trošku jsem váhal, jestli ho vezmu, my nemáme rádi, když nás někdo vzdělání jako přivyšuje, to vy znáte asi. Jestli jim tady někdo šéf, má jenom bakaláře a přijde nějaký přiblblej inženýr, tak ho radši odstrčíme, že jo, stranou. No ale nějak jsem to překousnul, pan se stejně nikdo jiný nepřihlásil, jo. Tak i toho intelektuála jsem bral. A teď ten třetí, Julek Eči, ten mě teda fakt jako potěšil, vyšel ze šestky. A my jsme měli na lodi celý státní průřez. On byl dělnická třída, já jsem byl middle class a Vojta Dlouhý byl intelektuál. Taky jsme mu tak často nadávali. 8-3, to teda byl nářez na ty naši lodi, jo? Takže takhle jsem si já vybíral posádku, ale stejně v roce 90 Polárka, kterou jsem tedy dostavil ve státním statku v Český Třebový ve Stodole, byla jedinou lodí, která okamžitě, když se svět otevřel, vyrazila na několika letou plavbu kolem Antarktidy. A já do dneška si těch kluků vážím, i když už se samozřejmě nestýkáme, v rizích jsou slušní občané, já jsem pořád přiblblý mořeplavec. Tak, možná nějakou přestávku. Písničku? Tak dobře, tak když jsme mluvili o těch pirátech a o té posádce, tak si myslím, že je nejvyšší čas na... Já nevím, jestli to je anglická nebo irská písnička, mimochodem je teď populární v některých pražských klubech, což bych zrovna, tohle to bych nečekal, že tahle písnička tam bude populární. A je to písnička, kterou asi, předpokládám aspoň melodii, jste všichni jednou slyšeli, jmenuje se Drunken Sailor. What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor? Right on the bar. Way up, surprise, way up, surprise. Way up, surprise, there, right in the bar. Sticking my scrubber nose, my body. Sticking my scrubber nose, my body. Sticking my scrubber nose, my body. There, right in the bar. Way, hey, and up she rises. Way, hey, and up she rises. Way, hey, and up she rises. There, right in the bar. We'll put him in a longboat till he's sober. Put him in a longboat till he's sober. Put him in a longboat till he's sober. There, right in the bar. Way, hey, and up she rises. Way, hey, and up she rises. Hey, hey, and up she rises. There, right in the morning. Way, hey, and up she rises. Way, hey, and up she rises. Way, hey, and up she rises. Way, hey, and up she rises there right in the morning. Way, hey.
někdo s dotazem? Nebo s písničkou? Berete stopaře? Jezdí se na moři stopem? To je jako docela těžká otázka. Takhle asi, že jo. Já jsem v podstatě vzal na palubu lodě každýho a on skoro nikdo nechtěl. Aha. Víte, když... Záleželo na tom, o jaký jazyk šlo teda, jo, ale abych byl upřímný, tak já jsem v jedné věci, jako jsem vám dneska lhal, možná nejenom v jedný, mým snem, já vám řeknu proč, já to zdůvodním, mým snem od dětství, protože jsem měl dva výborný učitele, bylo stát se učitelem, jen jsem ale nevěděl, jak to mám udělat, abych se stal učitelem a přitom nechodil do školy. To prostě nejde, že jo? Na to, abyste byli učitelé, musíte mít nějaký papír. Můžete být blbý jak polena, ale papír musíte mít. To je podmínka. A abych ten papír dosáhl, tak bych zase musel znásilnit celou svoji osobnost a zúčastnit se všeobecné výuky. A to já jsem vždycky pohrdal. Ať si myslím, že my všichni mimo školu se můžeme skoro všechno naučit sami. Školu nepotřebujeme, když se nám chce. Proto jsem chodil třeba v Praze na medicínu, na filozofii, na filologii. Já to nebudu všechno jmenovat, ale vybíral jsem si přednášky. Pracoval jsem na stavbě a když byla dobrá přednáška, tak jsem na stavbu nešel a šel jsem na přednášku. Pamatuju si na docela takový komický scény, například párkrát jsem šel taky na pedagogiku, no to byla největší stupidita, snad kterou jsem vůbec mohl udělat. Tak to vypadalo takhle, paní profesorka přednášela, že jsme seděli v té aule takhle, a kecala takový blbosti prostě, jo, jako... Možná, že měla v jedné věci pravdu. Já jsem si hrozně vážil Makarenka. Já vám teď řeknu proč. Já jsem ve škole, my jsme nechtěli cvičit na Spartakiádu. A tak můj učitel znervozněl a v podstatě nás střískal. A říkal, proč to nechcete dělat? To je dělcvik, že jo? Já jsem říkal, no nám se to zdá jako směšný. Jo, tam nějak takhle pořád stejně dělat na stadionu a rok to předtím trénovat, že jo. Blbost prostě, no ale to, já jsem to nikomu jako nerozmlouval, sám jsem se toho nechtěl zúčastnit. No a ten učitel se rozčilil, trošku nás jako propleskl a za trest nás dal do tělocviku, pan děvčata, čili zvlášť, děvčatu. Víte, někdy se vám v životě stane, my jsme byli čtyři, jo, ale ti dva zdrhli a já jsem tam zůstal sám s mým kamarádem, který se má Smetana, mu říkali Smeták, teda to je originální. Jsme tam zůstali sami a když jsme přišli do tělocvičny, tak se tam rozcvičovali a běželi tam takovej ten běh, skáčou přes tu kozu a kozama a skáčou taky jako přes tu švédskou bednu, i když není ze Švédska, dělali jeden můj známý stolař. Prostě skáčou přes to nářadí a paní učitelka přecvičovala, jestli znáte, ta starší generace, na Spartakiádu se nosili takový červený prostě s gumou, takový trencle dívčí, jak bych to nazval. A paní učitelka vystřihla roznožku a přesně v tu chvíli v rozkroku ty trencle praskly. Představte si, já tam byl za trest. A my jsme byli v tu nejdůležitější vteřinu, na tom nejdůležitějším místě z celé školy. A to bylo tak úžasné, ale my jsme měli problém. Holky zapíštěly, paní učitelka si sedla jako za tu švédskou bednu a oni jí přinesli nějaký náhradní šaty. Jenomže my dva jsme se tak smáli, jestli to znáte ze 6. třídy, tak se smějete a nejde to přestat. Nás bolelo v zátylku, břicho. My jsme byli schopni zemřít, ale nedokázali jsme přestat se smát. Takže zavolala školníka a ten nás vyvlekl prostě ven z ty tělocvičí. Ty naši dva kamarádi, co zdrhli, do smrti určitě litujou, protože ona byla nádherná, jako, jo, fakt byla nádherná. Nebudu říkat, jak se jmenovala, ale byla nádherná, jo. A nevím, jestli její manžel měl takovouhle možnost vizuální jako mě. Nejsou si tak úplně jistý, fakt nejsou si tak úplně jistý. Ale možná jo, že jo, lidi prej se chovají divně mezi čtyřma večer. Ale my jsme teda viděli prostě nemožný věci úplně, jo. Abych vám mohl vyprávět týden o barvách, ale zapomenu na to. Tak. A teď si prostě představte, že další den, to byla učitelka ruštiny a tělocviku, my jsme jí říkali loudálka. Jo, že se jako tak loudá, ty prsa si tak nese tou třídou, tak proto byla loudálka, jo? Tak. A my jsme měli první hodinu ruštinu. A my jsme oba
šli do ty hodiny docela ze strachem. Sedli jsme si, ona přišla do třídy, promluvila a my jsme leželi na zemi. Z huby nám tekly sliny a nemohli jsme prostě přestat. Prostě to nešlo. Tak ona prostě se zvedla, šla do nějaké jiné třídy a teď ty kamarádi tak zaraženě nás zírali, co se děje. Přišli dva učitelé, vyvlekli nás za ucho každý let a postavili nás na chodbě každýho na jinou stranu za trest. A všechno by dobře prošlo, kdyby nebylo sovětského pedagoga Makarenka. Ten to úplně všechno podělal. Řeknu vám jak. Já jsem stál prostě na konci chodby, díval jsem se na nástěnku a tam bylo napsáno, doslova. Dobrý pedagog udělá všechno proto, aby žáky zaujal. A já jsem si to přečetl, zavolal jsem toho smetáka, oba jsme si to přečetli a znovu jsme leželi na zemi. Plakali jsme smíchem, protože ta paní 100% uměla Makarenka na spaměť. Úžasný. No ale přišli dva učitelé a strašně nás zmidili a vyhodili nás ze školy. Že? Takže škola je docela problém. A další den, když jsme přišli do školy, náhodou, tak nás dali každýho do jiné třídy. A já jsem samozřejmě seděl teda sám v té stejné třídě, byl v jiným, Bčku, já jsem byl Fáčku. A vždycky, když ke mně někoho dali jako učitele, že jo, já jsem udržel pořád místo, já jsem věřil, že přijde, když tam někoho dali, tak jsem to s ním jako probral o přestávce na záchodě a on nechtěl každý den pít z té mísy, takže pak šel za tím učitelem a říkal, že tam se jet nechce. Takže já jsem seděl do konce roku sám a teď přišla ta nová učitelka, jo, a jsme měli ještě jeden problém a ten se jmenoval Julius Fučík a reportáž psaná o práci. Možná vás to překvapí, ale do Znojma, to je taková docela pěkná, jako pěkný městečko, přijel umělec. Víte, to se nestává tak často. A teď prostě do školy přišla objednávka, že žáci musí jít do divadla, protože tam bude umělec. Kamarádi říkali, Rudo, co to je umělec? Jsem říkal, kluci, jdeme na to. Chlást, chlást ženský, nemaká se v občase nějaký pověsí, to bude sranda. Jo, takhle jsem já viděl umělce v 6. třídě. Nevím, jak vy to vidíte dneska. Já si to zachovávám do dneška. Jo, tenhle ten úhel pohledu, já jsem dost primitivní. Tak. A teď my jsme se nacpali do druhé řady do prostřed. Přišel tam nějaký vychrtlej chlap, který uměl naspamět celou tu reportáž. Začal tím, potom přišel nějaký takový tlouštík, který začal vyprávět jako něco o nějaký přátelství mezi národy, ani nevím, jaký myslel, ale nemyslel Rakousko tam, co jsem byl já, tak jsem ho ani neposlouchal. A teď pak jako ten vychrtlenec jako takhle tam přišel a říkal, já si nepřeju, aby mě někdo rušil, já mám ještě vystoupení pro soudruhy v Brně dneska večer a já si přeju, aby tady byl ticho a páni učitelé, vyvodím důsledky, když neudržíte pořád. No hrozný. A ještě pořád byla naděje, že půjde o nějaký prasárny, jsme měli naději s klukama, jo? Ten blbec začal recitovat. No, to teď občas měnil trošku hlas a hlavně stále, jestli se přilepil k ty židli, nevím, ono tam bylo s horkou, ono to bylo v konci května, jestli tam nebyly ty ventilace, jak jsou dneska, že jo. Takže občas se nadzvedl a půl hodiny, 3/4 hodiny, a teď tam seděli ty školy, každý ochromený hruzou. A já když jsem zjistil, že to byla chyba, že jo, to byla chyba. Měli jsme být v poslední řadě, jo, byli jsme bohužel druhý. Tak my jsme ještě, nevím, jak jste to dělali vy, měli takový maličký praky, udělaný jako z drátku, tam byly gumičky z ponožek a stříleli jsme takový jako skobičky udělaný z papíru, že jo. A tak já jsem jako tak jako střílel na ty v první řadě a kluci taky jako a najednou ten umělec vstal, ukázal takovým křivým prstem a řval, co to je za živlí? A teď prostě šíleně řval, že jsme narušili program, že si nevážíme toho Fučíka, no hrozný, to bylo hrozný. Přiletěli učitelé, vyvlekli nás ven, teď ta sranda trošku skončí, sfackovali nás, což by tak nemuselo vadit, jo? Ale jsme na to byli zvyklí, ale tomu mimo jednomu kamarádovi, ten učitel z nervu, já myslím z nervu, dal ránu prostě na ucho, vyrazil mu bubínek, zničil mu celý vnitřní ucho, takže mu z nosu začala tec krev,
My samozřejmě jsme se hned na něj vrhli, vynadali jsme mu do sviní, kopali jsme do něho. Ale to bylo málo. Bylo málo. Jsme dělali jakový soudy, jo, jako. Když nás někdo opravdu dopálil, udělali jsme soud takovej a ten poškozený kamarád říkal, no, zabít ho nemusíme, ale já bych jako byl pro nějaký nejtvrdší možný trest. A on chodil trhat třešně, já jsem to Jardovi vyprávěl, pod železniční most, 40 metrů vysoký, tak když tam byl, nějakým známým tam chodil, byl na žebříku, tak my jsme na něj vrhli 200 litrů vody a bahna a písku z výšky asi 40 metrů. On teda letěl z toho žebříku, co letěl, on spadl prostě, by letěl, že jo. Byl docela vydřený, ale nic na něm nebylo vidět. A ten náš kamarád tam nebyl, že jo, který ho praštil. Říkal, hele, já jsem to neviděl, to neplatí, musíme znovu. Já jsem z toho nic neměl. V té tělocvičně jsem taky nebyl, taky jsem z toho nic neměl. Jsem říkal, a ona to nezopakuje. Tak, a teď jsme prostě vymýšleli, co s tím uděláme dál. A do té školy, byla slušná škola, moji spolužáci měli přezuvky, svačiny, zaplacený oběd. To já jsem vůbec neznal něco takového. Ty slušní lidi jsem nikdy nepotkal ve Starém Městě, ve Znojmě. A teď jsme nosili zelí. Kluci nosili dvě hlávky zelí, děvčata jednu. My jsme si vzali dvě, velký, nebo jednu velikou. Já jsem si jednu schoval do křovy a když se chodilo po té serpentině, když jsme šli po třetí, tak jsem toho učitele odhadl takovou 25-metrovou ranou, srazil tím zelím na zem. Prostě. To byla taková rána. Já musím říct, že jsem to tehdy nedokázal domyslet, protože jsem mohl zabít, ale nestalo se. Takže on měl celou tvář roztrženou, možná dostal tím stonkem. Takhle byl opuchlej, prostě to vypadalo příště. Teď vyletěl nahoru a já samozřejmě jsem si z toho křoví to druhý zelí vyndal a šel jsem ze dvouma. Všechny kluky, co měli jedno zelí, profackoval úplně jak fanatik. Na všechny řval jak šílený doslova. Ale mělo to dobrý dopad, protože to viděl ten můj kamarád. A když jsme pak byli ve škole, on měl oteklý, červený, naběhlý, pak žlutý, modrý a tak. Vždycky říkal, je to dobrý, je žlutý, mohl by bydlet v Číně. Je to výborný, je modrý, má montérky na obličeji. Čili on mu odpustil, že mu mimochodem na to ucho do dneška neslyší. Takže je to sice legrace, ale byl to tvrdý život. A my jsme se jako děti proti tomu bránili. Já jsem na to do dneška pyšnej, protože když někdo udělá, chlap je totiž na světě z jediného důvodu. Může chlastat, nemusí ani plnit nějaké povinnosti, ale musí zařídit, aby se svině v okolí báli. To je hlavní úkol, který chlap na světě má. Ten, když splní, tak to může být i lempl, holky. Vemte si ho, ten je na pravém místě. Jo, a jestli je to posera, chodí denně do práce a koupí nový auto, to je k ničemu. Tak já nevím, podívejte, já jsem napsal 15 knížek, já tady požádám Jardu, jestli by kousek nepřečetl, snad to přežijete, jo? Tak já jsem tady vybral takový kousíček, tak můžeš třeba odsuť, jestli si sedneš blíž k mikrofonu, nevím. Dobře, upozorňuji, že to vidím poprvé, tak jenom abyste to chápali. Kam se to až čte, Rudo? To je jedno, já ti řeknu. Dobře, zastavíš mě. Nepřekvapilo by mě, otče, řekl Ferry pánovi. To je na stavbě. Kdybych se teď od vás dověděl, že jste viděl zjevení boží a když se rozplynulo, zůstala po něm tahle ta láhev. Pán trochu znejistěl. Tu láhev mi dala Eržika, řekl. Ano, tak je to správné. Ženy mají za lásku platit. Jen tak lze dosáhnout rovnoprávnosti mužů. Musíme se víc cenit a nerozdávat se pod cenou, tvrdil Ferry. Ve 2 hodiny v noci byla láhev slivovice prázdná. Ferry začal organizovat expedici a vymýšlet saně. Oblékli jsme se a vyšli ven. Silný vítr povíval sněhem, který chroupal pod nohama, jako kdyby někdo jedl suchý rohlík. Došli jsme k tesařské dílně. Ferry odhodil zasněžená prkna a vybral asi 4-metrový trám. Pán donesl sekeru ze své boudy. Ferry osekal přední stranu trámu do kulata a poslal pána ještě pro hřebíky a provazy. Přibíjel potom provazy na trám. Mohli bychom zapřáhnout koně, psy i ženy, ba dokonce i skot z blízkého kravína, ale my jsme praví muži. Náš vzor je Falcon Scott. My se zapřáhneme do saní sami. Raději šlechetně zahynem, než bychom měli zneužít zvířata, volal. Začali jsme táhnout kládu. Po rovině jela téměř sama. Pán nám sotva stačil.
Zastavili jsme u baráku. Zhůru pro zásoby, zvolal Ferry. Pán přinesl ještě 4 lahve piva. Při balení proviantu je s Ferrym vypili. Lahev rumu Ferry políbil. Čekej tady na nás, naše družko věrná. Čekej tady na nás, celá nenačnutá. Zadeklamoval a dodal, my si tě už načnem sami. Na saně jsme potom přivázali 3 cepíny, krumpáče, a sešit napsaní kroniky. Ty budeš naším kronikářem, řekl mi Ferry vážně. Ne proto, že bys uměl nejlépe psát, ale proto, že jsi z nás nejstřízlivější. Potom jsme přibalili 1 lopatu na stavění iglů a na zahrabávání mrtvých druhů, pár prken na kříže a do vaku skromnou zásobu jídla, cukroví od maminky a lahev vína. Dále tam byla bible, nože a vlajka, staré Ferryho červené trenýrky. Jsme proletáři, tak vlajka musí být červená, volal Ferry. Chtěl přibít na trám i 3 židle, ale to jsme mu rozmluvili. Venku bylo už -18 stupňů a silný vítr. Vyrazili jsme. Projížděli jsme teď temnou vesnicí, táhli jsme s Ferrym sáně za provazy. Špatně se nám táhne, když nás nikdo nediriguje. A kdo jiný než duchovní by měl nocí řídit lidskou smečku, řekl Ferry a posadil pána na sáně. Hou, hou, volal pán. Rozběhli jsme se. Vyjeli jsme za vesnici, začalo sněžit. Zastavili jsme se k chvilkovému odpočinku. Pán slezl ze saní, protože mu byla zima. A tak jsme táhli sáně všichni 3. Ferry navrhl zkratku přes pole. Začali jsme se bořit v závějích. Zabloudit nemůžeme, vidím polárku, volal Ferry. Po obloze se hnaly divoké černé mraky. Hvězdy však jasně zářily. Před námi rostl z temnot štěnický štít. Svítil bíle jako ledovec v moři. Ze vzdálenosti několika set metrů šel z té hory strach. Obešli jsme ji velkým obloukem. Jen severní stěna je hodná dobití, volal Ferry. Na chvíli jsme se zastavili. Všichni 3 jsme byli udýchaní, ale přes velký mráz nám bylo teplo. To bude náš první tábor, řekl Ferry a začal lopatou uplácávat sníh. Udělal asi 0,5metrový val, skrčili jsme se za něj. Česká polární terminologie je chudá. Nemá termín pro tento val sněhu. Nezbývá mi, než li jej vytvořit, volal Ferry. Vstali jsme, Ferry potom začal močit na ten malý val sněhu. Křtím tě jménem Valvěj, volal. Kronikáři, zapiš to. Neměli jsme však sebou ani baterku, ani tušku. A tak jsme šli dál. Stanuli jsme pod štítem. Vypadal proti obloze hrozivě veliký. Ferry zkusil vystoupit jen tak bez cepínu. Už po pár krocích sklouzl dolů a upadl. Bylo nutné vykopat ve zmrzlé zemině schůdky. Postup vzhůru byl pomalý. Všichni 3 jsme byli svázáni k sobě provazem. Byla to nadlidská námaha. Několikrát jsme se už řítili dolů, ale vždy v poslední chvíli jsme se zachytili zaseknutých krumpáčů. V polovině hory už pán nemohl. S omluvou začal zvracet. Vlekli jsme se stále výš a výš ke hvězdám. Pána jsme uvázali nakonec saní a táhli za sebou. První vystoupil na vrchol Ferry. Padl na zem a těžce dýchal. Potom já. Volal jsem na pána, aby se snažil lézt. Sáně i jeho jsem nedokázal vytáhnout. Pán však ležel ve stěně jako pytel a nehýbal se. Bál jsem se o něj. Ferry stále jenom sípal a nezvedal se. Pomoz mi ho vytáhnout, prosil jsem Ferryho. Doufám, že zmrzl, uklidňoval mě Ferry, protože jenom tak může mít náš výstup sportovní hodnotu. Konečně se pán pozvedl. Společně s Ferrym jsme ho i se saněmi vytáhli nahoru. Žil. Vítr nás štípal do tváří. Pán ležel mezi námi, něco říkal. Naklonil jsem se k němu. Zítra se sejdeme v ráji, šeptal. Ferry už ožil a vytáhl z vaku, který se jen zázrakem udržel na saních, lahev vína. Z kapsy vyndal nůž a potom vývrtkou vytáhl špunt. Na inspiraci, volal. Podal pánovi láhev, ten ji pozvedl, ale nic neteklo. Víno v láhvi bylo zmrzlé. Ferry rozbil láhev cepínem a opatrně očistil sklo. Potom rozbil na kusy víno a každému kus podal. Ledové víno se nám zdálo v hrdle až horké. Na zdraví, na nový rok, volal Ferry a přiťukával si s námi svým kusem. Jak na nový rok, tak po celý rok, přizvukoval pán. Víno a cukroví bylo snědeno. Začali jsme s Ferrym zatloukat žerť s vlajkou do země. Podařilo se. Vlajka opravdu začala vlát. Ferry zpíval, vlajka vzhůru letí. Třásli jsme se zimou.
Byli jsme špinaví od hlíny, šaty mokré od sněhu, nám teď na těle stuhly, ale Ferry ještě rozhodl zakopat vrcholovou knihu. V kopání jsme se střídali. Konečně byl sešit zakopán. Až to archeologové najdou, budou žasnout nad naší skromností, protože tam nenajdou ani naše jména. Volal Ferry. Dotáhli jsme saně k jižnímu svahu. Ferry seděl první. Shackleton by nám tyhle saně záviděl, volal. Hned za Ferrym seděl pán. Odráželi jsme se patami a posouvali kládu na kraj štítu. Pojednou se saně zhouply a já jsem vzadu vyletěl do vzduchu, ale udržel jsem se na nich. Jeli jsme dolů tak prudce, že se to podobalo pádu. Vše trvalo jen vteřiny. Kláda naše saně do něčeho narazila a zůstala stát. My jsme po ní sjeli a váleli se po svahu dolů jeden přes druhého. Ležel jsem otřesen, bolela mě levá noha. Pád byl hrozný. Přemýšlel jsem, co se vlastně stalo. Co pán a Ferry? Ale už jsem je slyšel. Přežil jsem sám, samotinký, a nikdy ze mě už nebude muž, volal Ferry roztřeseným hlasem. Vstal jsem pomalu na všechny čtyři. To bylo maximum, co se dokázal. Lezl jsem k Ferrymu. Měl roztrženou levou nohavici stejně jako já. Z dlouhé rány na stehně mu tekla krev. Viděl jsem to i při slabém svitu hvězd. Můj sok na poli slávy žije, zvolal, když mě uviděl a pokoušel se zvednout, marně. Ohmatal jsem mu nohu. Měl oteklý kotník jako bačkoru. Začal jsem hledat pána. Ležel tiše. Otočil jsem ho. I on měl roztrženou levou nohavici a noha mu krvácela. Když jsem se pokusil ho zvednout, začal vřeštět bolestí. Nedokázal jsem ani jednoho postavit na nohy. Šlechetný příteli, řekl mu Ferry, nech nás tady zahynout a zachraň se sám. Ať se tvými ústy národ dozví o nás pravdu. A nebo přiveď krásné samaritánky, nebo aspoň dojičky kravína, volal Ferry. Řekni jim, že máme havárii a že to není nakažlivé. Ne, řekl pán, ženy by mohly zasít sémě nenávisti do našich řad. Ale mohl byste donést rum. Teď hned, jestli nevstanete, půjdu do baráku a tu flašku rumu rozbiju, řekl jsem hrozivě. Oba vstali. Vlekli jsme se zpět skoro hodinu. Když jsme vešli do vesnice přímo pod lucernu na návsi, jela právě jedna dojička na kole do kravína. Když nás uviděla, spadla z kola. Nechala je ležet na místě a utekla. Ferry to komentoval slovy, vyděsil ji náš chtíč. V pokoji jsme na sebe všichni tři zírali. Bylo na co. Žádný popis by nevyjádřil náš vzhled. Ferry si sedl na židli a pán se položil na postel břichem dolů. Věnoval jsem se nejdříve Ferrymu. Byl smrtelně bledý. Levou botu měl plnou krve. Musel ztratit nejméně litr. Rána na stehně byla asi 20 cm dlouhá a několik centimetrů hluboká. Končila těsně vedle pohlaví. Ferry se díval, jak mu zavazují nohu obvazem z lékárničky. Jed po tom hřebíku ještě kousek, povídá, tak ze mě mohl být už vyrovnaný muž. Jen to dořekl, omdlel, ale hned se zase zvedl. A tak dál. Ještě maličký kousek, jenom sanitku. No, já kam, řekni. Zavolám sanitku, povídám. Nezavoláš, řekl klidně. Ale jestli seš kamarád, tak mi uvaříš grog. Postavil jsem vodu na vařič a věnoval se pánovi. Pán měl ránu na levé noze stejnou jako já. Nestálo to za řeč. Za to v zadnici měl třísku snad 10 cm dlouhou. Měl tam zaražené spíš malé prkénko. Když jsem mu to oznámil, řekl, v mém bohatém sexuálním životě to bude poprvé, co mi bude muž něco ze zadnice jenom vytahovat. Dejte se do toho, mladý muži. A tady říká, Ruda stačí. A i vidíte. Tady vidíte, že Ruda je nespoutaný muž. Tady jenom cinklo. Kolik je hodit? Kolik cinklo? Půl desáté, jedno pro informaci. Děkujeme. Ruda je nespoutaný muž. A já jsem chtěl poprosit, teďka jsem chtěl poprosit Roberta o písničku, vhodnou tady k tématu, jestli máš nějakou takovou.
nevím, ale bylo tam o sněhu, bylo tam o alkoholu a takovou mám, ale to, tak jsem tomuhle sní. Tématu úplně ne, to a, jo. A pak jsem chtěl tě, Rudo, přeci jen poprosit, o tom, po písni, abys ty taky něco řekl o té své vášni pro dětské domovy. Dobře. Abychom si tvůj obrázek dělali ze všech stran. Dobře. Jo? Tak jo, tak je to písnička, jedna část je srbská a druhá je rusínská z podkarpatský Rusy. Já jsem to smíchal, protože ty písničky mají stejný základ. A jinak zpívá se to i rumunsky, i francouzsky, to zpívá Edith Piaf. Aha. A je to jedna z písniček z tady z mého repertoáru, které se celkem zalíbily i mé zmíněné přítelkyni, takže si dovolím jí tady pozdravit přes internet, že měla by se dívat. Linda, jak oglądáš teraz ten program, to tě pozdravím i vysílám ti za pošrednictvem internetu jedno čepuje mocné morské přitulení. Kada padne prvý sneg? Trojaka, a to z mene duraka. Ja za tebe trojaka, a
červinci, já to mene po pečinci, já za tebe tři červinci, já to mene po pečinci, já za tebe srivo zloto, já to mene u boloto, já za tebe srivo zloto, já to mene u boloto. Dobre spati, ej, ne treba se prikrivati. A bolo ti dobre spati, ej, ne treba se prikrivati. A bolo ti bur, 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 ležu sam i ja kur. A bolo ti bur, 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 ej, ležu sam i ja kur. Samozřejmě, pokud nemáte nějakou zásadnější otázku, tak já jsem chtěl taky, aby se Ruda zmínil o tom, on mi daroval knížku svoji, co přinesly vlny a odvál vítr. Knížka, zatím jsem za těch pár dnů, co jsme se potkali poprvé, jsem se dostal tak do půlky knihy a je to ohromně záživný čtení, krásná věc, ale všiml jsem si tam toho, že tam párkrát zmiňuješ, že jsi pořádal plavby pro děti z dětského domova z Písku, nebo jestli je to i pro ostatní dětské domovy. To je pro různé dětské domovy, ale nejde jenom o to. Já prostě stavím pro ně i lodě, stavím pro ně dokonce v Týnci nad Labem i přístav, který bych hrozně rád věnoval českým dětem, který mají u mě obrovskou protekci, protože nežijou u rodičů. To, jestli se chováme někdy protekčně, vám všem radím, abyste se vůči ním chovali s protekcí. Samozřejmě pořádám pro ně platby, stavím pro ně lodě, ale je to takový téma, který moc jako neprotěžuju veřejně, až bych nerad vypadal jako nějaký šlechetnej blb. Ale nicméně, třeba moje nejdelší platby s dětskýma domovama byly třeba do Švédska, do Dánska, do Německa, z Polska samozřejmě. Čím byly zajímavý? Víte, ne vždycky to moře, ono jak vypadá moře, je to veličina. Podstatný je, že se vám někdy stane, že jste na moři úplně sami. Já vám řeknu, jaký já mám přístup. Vezmu na vodu úplně cizí neznámí lidi, kteří nikdy nebyli na moři. Například to byli narkomani. A teď prostě posadím ke kormidlu v noci a řeknu, hele, zatoč tady kolečkem takhle doprava, doleva, vidíš, jak se ta loď pohybuje, na kompas plout nedokážeš ještě, ale vidíš tamhle v dálce tu hvězdu, jo, tuhle tu, Orion, pluj na tu hvězdu. Zkus to, vpravo, vlevo, já jsem hrozně unavený, já si musím jít lehnout. Teď si jdu lehnout a poslouchám a teď mi říkají, no to je šílenec. O mě tady svěřil loď za 2 miliony, je nás tady 10, doma mě matka nesvěřil ani klíče v orbitu, poněž bych ji vykradl. A on mě tady nechá, prostě, jak je to vůbec možný? Samozřejmě je to iluze, protože já, když jsem i dole, tak vím přesně podle toho, jak ta loď najíždí na vlny, jaký je kurz a považuji to za bezpečný. Ale když ty děti z děcáku se dostali se mnou na moře a prošli jsme třeba i nějakou bouří, tak pravej námořník, když je bouře oficiálně 8 bofortů, tak říká, že foukalo kolem 6. A levej námořník říká, že foukalo 10 bofortů. Takhle to prostě je. My jsme přistáli zpátky v přístavu, někde třeba ve Stralsundu, teď tam seděli ti jachtaři a teď takhle úplně zničení z ty bouře, takhle. Já jsem tam přistál s partou malých dětí vlastně, že? Teď nikdy nebyli na moři, teď oni chodili a teď jako ti námoři, my jsme ještě přišli poslední do přístavu, poslední, znamená, my už tam byli třeba půl dne, a teď oni za mnou přibyli a říkali, strejdo, ty jsi nás oklamal, foukalo 8 bofortů, A ty jsi říkal 6. No, tak já jsem jako říkal, pojďte, vy jste praví námořníci, tak neříkejte 10. Oficiálně bylo 8 a my říkáme 6. Takhle to prostě vidíme, si vám něco boforty říkají, tak to je docela v jedné mojí knížce, jsem napsal tabulku,
co to znamená, jak to vypadá. Mimochodem, Lord Beaufort byl veliký člověk, který první v historii lidstva definoval, že vítr 63 uzlů už je uragán a po 63 uzlů je to pořád prostě bouřlivý vítr, ale vítr. Když se řekne na Baltu nebo v Jugoslávii 8 Beaufortu, tak je to štorm. Ale pozor, v Anglii je to gale, silný vítr, teprve 9 je štorm. Takže my máme všichni na to, a já mám takovou tu anglickou tabulku jako v hlavě. A když jsem dělal platby s děcákama, tak po jedný takový platbě, docela dlouhý, když jsme se vrátili ze Skandinávie, tak tam byl takový romský kluk, který zvracel od rána do večera. A já jsem mu ještě řekl, že v Anglii říkají jako jachtařu mokrý zadky, jo? Takže on tak jako trošku to, tak jako s takovým despektem komentoval, říkal, nikdy nevlezu na loď. Jenomže uběhlo 12 roků, on seděl v hospodě a zrovna tam někde v televizi, pač v každý český hospodě musí běžet televize. Bez toho ty lidi vůbec nemůžou žít. Mimochodem, každý intelektuál tvrdí, že se na televizi nedívá. Jo, to je taková docela zásada, ale pak občas se prořekne, jo, nakonec občas se dívá. Jo, občas se jako dívá. Každý, no, a teď on seděl v té hospodě, pil to pivo, byl samozřejmě nezaměstnaný, byl na podpoře, že jo. A teď pil to pivo a najednou tam uviděl nějaký moře, Švédsko, říkal, tam já jsem byl s mým strejdou z Plachetnici. No prosím vás, nezaměstnaný romský chlap, který mu je 25, nebyl nikdy na Plachetnici ve Švédsku, to nejde. Celá hospoda se mu vysmála. A on, který nestál vůbec o to moře a o ty lodě a který to nesl negativně, tak mě pokorně napsal, strejdo, prosím tě, pošli mi ten film, který jsi o nás natočil, on mě nikdo nevěří, že jsem s tebou byl ve Švédsku. A když se ta plavba vrátila tehdy, tak mě oslovil jeden můj takový známý novinář a říkal, já bych o tobě chtěl něco, no jsem říkal, ne. Já ti dám adresu nějakého z těch kluků, co se mnou pluli, a ty si ho navštív a udělej si o tom článek. Tak on tam zajel a ten kluk říkal, za nic to nestálo, pořád jsem blil, bylo to hrozný, jo, a samý negativa. Tak on nenapsal žádný článek a druhý den mě volal a říkal, prosím tě, co to mělo být, za kým jsi mě to poslal? Jsem říkal, ty seš úplný idiot. Jestliže jako novinář nedokážeš pochopit, že romský kluk, prostě kašle na moře a nestojí o Plachetnice, to je ten fór, to je to nádherný. Jo? A proč to říkám? Protože pak jsem byl na přehradě Rozkoš, tam byl jako kiosek takový, tam se stál ve frontě na buřt a na pivo, a jsem taky stál v té frontě na buřt, a najednou jel pravý jachtař. Na Plachetnici měl brýle, kapitánskou čepici, bílé šortky, připlul takhle k tomu břehu a všichni v té frontě čuměli a žensky šíleli úplně. Že on měl rozhalený prsa takhle. Prostě borec, jako fakt borec prostě, že jo. Žádná impotence na něm nebyla vidět. A on prostě obešel tu frontu a nikdo ani nepípl, jo. Takhle a vzal si tam pivo bůř a tam si sedl stranou a jedl to a všichni furt čuměli na tu loď a na toho borce. A kdyby v té frontě byl ten romský kluk, tak by řekl, hele ty mokrá prdel, mazej na konec frontu. Ten totiž by se na to díval s naprostým despektem. A to jsem si myslel, že ten novinář umí z toho vymáknout a neuměl. Já jsem hrozně pyšnej, protože jeden dětský domov, já ho teda nebudu jmenovat, přijal dokonce jméno po mojí lodi. Takže se jmenuje Dětský domov Polárka. A kdybychom dneska měli možnost tady toho obrazu, tak já bych vám ho ukázal. Ukázal bych vám lodě, který stavíme. Já jsem hrozně pyšnej na to, že děti nazvali vlastně ten dětský domov po mojí lodi, na který taky samozřejmě pluli. Teď stavím menší lodě, stavím je na jezera, na řeky a na pobřežní plavbu. A nejdál ta moje loď, kterou jsem postavil pro dětský domovy, byla v loňském roce v Dunajské deltě. Nejsou to žádný dlouhý plavby, ale já chci, aby ty moje lodě pluly. Já tam ani nemusím být, není to důležitý. Ale časy se mění. Já jsem tu loď daroval jednomu dětskému domovu a oni říkali, no jo, ale kdo se o tu loď bude starat, kdo ji bude natírat? Taky mám doma teď momentálně na zahradě. Život je těžký. My žijeme v konzumní společnosti a jediný, kdo nepatří mezi konzumní lidi, jsme my tady v tom sále. Ostatní jsou konzumní. Nakupují v Tesku, sledují slevy prostě, ale my ne. My se zabýváme uměním, kunštem, navštívíme tady Jardu,
Doufám, že nám taky řekne něco třeba o těch aboriginech, mezi kterými já jsem bydlel a znám o nich spoustu historek, ale to necháme na příště. Takže dětské domovy jsou takové jeden z mých hlavních prostě bodů. A co dělám, když za mnou přijedou děti, což jsem vám dneska připravil, nevyšlo, dobře, nevadí, tak vezmu špálky, nařežu špálky, koupím 10 kg hřebíku a děláme závody v zatloukání hřebíku. A já vám teď prozradím jedno tajemství, které se vám může v životě hodit. Když závodíte v rychlosti zatloukání hřebíku, tak já si vždycky najdu toho kluka nebo to dítě, který je nejvíc problematický. A prozradím mu to základní tajemství. Když dáte hřebík do středu toho pně, tak tam vjede úplně sám. A když to zatloukáte někde blíž ke kraji, tak se kříví a láme a je s tím problém. Takže vždycky si vyberu někoho, kdo potřebuje nejvíc pomoc a tomu prozradím to základní tajemství a on to vyhraje. A už jako je, a když třeba po takových 5 dnech, já kluky učím svářet třeba, to nebudu ani všechno říkat, to se nesmí. To se nesmí. Děti nesmí z děcáku vůbec pracovat. Je to zakázané. Já to odvolávám, neučím je svářet. Oni se to učí sami. Tak. A já si vlastně myslím, že my všichni jim to dlužíme. Prosím vás, v žádném dětském domově děti netrpí. Když koupí v děcáku klukovi modrou bundu a on chce červenou, tak jde ze školy, bundu klidně může hodit do popelnice a oni musí koupit červenou. Není žádný problém, materiálně. Ale čím ty děti trpí, je tím, že nemá nikdo niterně rád, tak jako my máme rádi svoje děti. A proto já jsem jednu knížku věnoval lidem, kteří dokáží mít cizí děti tak rádi jako svoje vlastní. A to si myslím, že je možná jeden z mála skutečných projevů lidství a že žádný jiný ani nejsou. Takže takhle já to vidím a jsem hrozně šťastný, že mi ty děti říkají strejdo, já mám takový kamarády, už nechci říkat Alfred Strejček, ale hlavně Štěpán Rak. A když tam se Štěpánem zajedem, on tam začne hrát na kytaru a vyprávět, že ho vlastně našli jako nemluvně někde v příkopu v roce 45 čeští vojáci a vypráví svůj osud, tak ty děti jenom sedí, mlčky poslouchají a najednou vidí, že ze všech problémů, do kterých se člověk dostane, když má vůli a chce na sobě pracovat, že se ze všech může dostat. Když se to nedaří teď v děcáku, tak se to podaří později. A my jsme tady o toho, aby ty děti měly takovou vůli, aby to aspoň zkusili. To je vlastně hlavní věc a to je to, co já docela rád jako dělám. Já mám ještě spoustu jiných věcí, ale o těch nechci mluvit, protože my jsme na světě hlavně proto, aby jsme se z toho života těšili. A jako radost jsem byl rád, že vám Jarda tady přečetl kousek z mojí knížky, která se jmenuje Legenda dobyvatelů, protože to je radost ze života. Tam není nic vulgárního, ani nic ošklivého. To je krása prostě přátelství, která z toho úplně čiší. Jeden z těch chlapů nedostudoval teologii a druhý prostě byl nádeník od krve a kosti. A já jsem taky celý život nádeník a jsem na to hrozně pyšnej, protože si nechci zatěžovat hlavu žádnýma intelektuálníma blbostma, zabývám se jenom skutečně nádenictví. To mě uživí a to mi stačí. A to, že jsem poslední rok udělal pár nějakých interview navíc, podívejte, je mi 72. Já nevím, jak dlouho tady budu. Můj kamarád mi vyprávěl vtip, škytnul a byl na místě mrtvý, je o rok mladší jak já. Tak já jsem docela rád, že aspoň... Co to bylo pořád... za vtip? To musel být smrťák. On ho totiž nedovyprávěl. Jo? A já do dneška nevím, já jsem mu hned nasadil, samozřejmě umělý dýchání, sus do úst, masáže, všechno. To člověk ovládá, jako každý z vás asi, že jste se to naučili. Když ne kvůli sobě, aspoň kvůli svým blízkým. A nepovedlo se prostě, že jo. Takže já jsem rád, že jsem přežil v mým věku aspoň tady tuhle besedu. Jsem docela rád, jsem rád, že mě Jarda pozval. Já udělám 4-5 besed za rok, já neběžím ten cestovatelský krysý běh, bych vám tady v Dia Show prodával nějaké pitomosti. Pravej cestovatel, který ho vy znáte všichni, vůbec nesmí cestovat. Ten musí o tom cestování desítky let žvanit a nejlíp, aby to byl ještě bývalý komunista a dostal medaily, že toho všichni znáte. A skuteční cestovatelé nikdy nepotkáte, protože ty nedělají besedy, nežvaní, nelžou a nevystupují v televizi. Ty cestujou. To je takovej základní fór. Jakmile někdo chce být slavný, nesmí cestovat a musí o tom hlavně žvanit. Abyste vy věděli, že je cestovatel. To platí trošičku o spoustě i jiných oborů. Tady mě můj kamarád výborný Láďa Vlna přinesl třeba nějaké fotografie, které jsem si tady nechal udělat, nepodstatný.
A to je prostě absolutně špičkový umělec. Přesto si myslím, že já budu jediný, kdo od něj ty obrazy bude kupovat a já jsem na to hrozně pyšnej. Jsem na to pyšnej, že znám takového člověka, který si jde svojí vlastní cestou. Samozřejmě, že jednou jsme spolu vypili o tři piva víc a já jsem mu říkal, pomaluj tank na žluto a všichni tě budou znát a budeš uznávaný umělec. A on takové věci nebude dělat. On si dělá svoje věci, jde si po své cestě a je mu úplně jedno, jestli ho vyznáte nebo ne. Já ho znám a tomu stačí. Fantastický člověk. Úplně před ním doslova. V obdivu smekám. Já jsem před třema rokama, už to ani není tři roky vlastně, pronajal od bratři Formanu loď a tam jsem udělal setkání přátel. A teď mě všichni říkali, ty jsi neudělal žádnou reklamu, tam ti kdo nepřijde. 800 lidí tam přišlo. 800 lidí, tam nebylo kam plivnout pro lidi. Legrace, sranda, pozval jsem tam Šermíře, Máchovou, která lítá, no prostě takovej mix lidí a bonzajisty a Japonce. A to bylo tak tři dny, se doslova tetelila radost na ty lodi. Doslova se tetelila, my jsme ani neměli čas spát, tam ten ansábl, kterým jsem to tam řídil, tam spali úplně v hospodě někde, že jo. No nádherný věci. Všechno, co člověk dělá, do čeho vloží srdce, energii a myslí to doopravdy, všechno se podaří. Ale bohužel ne hned, ne včera, ale možná zítra. Takže já vám děkuju za pozornost, nechám tady na Jardovi, co s tím udělá. Jak jsem řekl, moje nejdelší beseda trvala 16 hodin a řeknu vám, jaká byla. Řeknu vám, jaká byla. Pozval mě můj kamarád z Liberce na školu v přírodě středoškoláků. Bylo docela zajímavé. Tak já jsem tam přijel, moje děti, kteří jsem měl dvě děti jenom, takže jsem byl podobný jako vy a Leno. Takže měl jsem dvě děti, přijel jsem tam s nima a když je hezký počasí, tak moje děti nesmí chodit do školy, protože to je škoda, že to asi ví. Je pěkně, do školy se nemůže. Táta to zakázal, musí se do lesa, na rybník, na loď, jo? A do školy se nesmí prostě, tak. A já jsem nechtěl, aby moje děti lhali, že my jsme dospělí, my ležeme úplně levou rukou, bez problémů. A děti jsem nechtěl, aby lhali, tak jsem jim nakecal, že jedeme k zubaři. Jim bylo trošku divný, že jedeme do hor. No ale takové je život. A teď jsem, tam oni si tam hráli a teď já jsem 16 hodin nastoupil jako na besedu pro mládež. Jenomže ta mládež bydlela v těch různých domcích a měli tam nějaké lahvičky a jak sami víte, taky mají lidi ještě dvě různé pohlaví, čili bylo jim tam dobře a žádná beseda nějakého v jejich uvahách červeného žvanila vůbec nezajímala. Ale na svačinu přišli. No já jsem tam na té svačině seděl a tak jsem tam pustil nějaké diapozitivy a říkal jsem, víte, co mě trápí? Mě trápí, že lidi tvrdí, že nemůžou cestovat a přitom se mnou nikdo nikam nechce plout. A to je rozčililo. Mladí lidi říkali, lidi se nikam nesmí. Jo, taková ta výchova, že nic nejde. Už prostě je po generace, vůbec nic nejde a když to jde, tak se to taky nemá udělat, kdo ví, co z toho špatného bude. Takovýhle úhel pohledu, jo. A teď jsme se začali dohadovat a ti profesoři vstali a teď mě hájili, že všechno jde a všechno vypadalo kladně. A ti mladí tam do toho tesali, jo, to bylo rozkoš. A teď jsme prostě začali válčit a oni už nešli do těch svých domečků a v ty rozhořčené válce pokračovali asi do 7 hodin, snědli večeři a najednou ti učitelé, profesoři tehdy, se začali od mých myšlenek vzdalovat a čím méně jako se mnou souhlasili, až pak už byli jenom negativní a říkali, no to tady vůbec nemůžete říkat, to se nemůže a takhle tady paděláte nějaký doklady, jo, a už to začalo, že jo. Já jsem říkal, no když ten stát je nedokonalej, tak mu musíme nějak pomoct, že jo, nemůžeme ho v tom podporovat, jo. A najednou ta mládež se přidala na moji stranu a ti profesoři tam v menšině se tetelili hrůzou a ten můj kamarád, profesor, co mě tam pozval, tak říkali, hele, tebe snad vyrazej, to je hrozný. Ale táhlo se to až do ranních hodin. To bylo tak úžasný prostě. Skončili jsme nakonec v partě profesorů, naprosto rozhádaný, kdy oni mě dokazovali, že vůbec nic nejde. A já jsem jim říkal, že jsou lenoští prasata, který vůbec nic nechce. To totiž není pravda, že nic nejde. To není pravda. Všechno, co si usmyslíte, jde. Ale pro Boha vás, prosím, dělejte to. Prosím vás, dělejte to. A
když se to nepodaří, tak jste poraženi. Ale není pravda, že to nejde. A to je ten základní fór. Byla moje nejdelší beseda. Byla hrozně zajímavá a já musím říct, že po desítkách let z těch mladých lidí jsou staří lidi, občas, zrovna loni, mi napsali taková parta z nich strašně hezký e-mail, kde mi jako psali, že pane Krautschneider, muselo uběhnout 25, skoro 30 let, než jsme došli ke stejným myšlenkám, co vy jste nám tenkrát řekl. A teď tam stálo, do prdele nám se opravdu nikam nechce. Jo? Ale nevěděli to. Když někomu řeknete, že něco nesmí, tak on má dojem, že to chce. Tak si to prostě aspoň v lásce pamatujte. Co se nesmí, jsou všichni. Co se musí, nechce vůbec nikdo. Já vám děkuju a dobrou noc. Ruda je prostě ideální host, který vlastně nepotřebuje toho moderátora, jo, k ničemu. Na co? K čemu by to bylo? Je to moc hezký. Podobně jsou jeho knížky, pokud je neznáte, já teda zatím znám jenom jednu, on si je i sám ilustruje a vyniká takovou schopností ohromné hravosti a kombinace a takového jakoby symbolického vidění, který kombinuje i do těch svých jednoduchých obrázků, kdy každý ten obrázek má v sobě ještě skrytý podobrázek a nějaký další význam. A je vidět, jak i když vypráví, jak se vrací k těm věcem a odbíhá, znova se vrací, takovýmhle způsobem píše knížky i maluje moc hezky, nebo kreslí. A opravdu to stojí za to. Je to v podstatě, asi seš takový člověk, který stihnul odžít několik životů během jednoho života. A to je docela nářez. Někdo člověče nestihne ani ten jeden. Ne, pořád se tam jako nemůže dostat, jako, ještě tam, už tam skoro je, ale ještě pořád to nejde. Už to skoro už to bylo, no. Já od malička vědět, že nic nejde, byl bych na tom stejně. Ale já jsem měl dědečka, ten říkal, pracuj a nikdy nežebrej. No to je hrozný, to je hrozný. A zasel to do mě, já se toho nemůžu zbavit. Pracuju a nežebrám prostě. Pravej cestovatel ještě nikde nebyl a už žebrá. A já prostě ani nejsem cestovatel, protože nežebrám. Tak o tom voru jsme se teda nedozvěděli. No. Ani, to jsem se chtěl tak zeptat. Vyplouváte teda v červenci, v červnu? V červnu tam pojedem, dáme to dohromady nějak. Je tam ještě asi měsíc práce na tom. Já jsem rád, že stojíme vlastně už jakoby na startovní čáře. Budeme před sebou zhruba asi 6-7 měsíců času, čili ta plavba proběhne ve větším klidu. A je obvyklé plout na voru? Já myslím, že je. Jako. Já jsem, podívejte, celá řada, určitě jste slyšeli takový, dneska žijeme v době prostě, kdy každý člověk, který nám přinese nějaký tajemno, takovou mystifikaci, nás vlastně zaujme, že jo? Pančte, náš život je tak praktický, včetně počítačů, techniky a všeho, že my prostě potřebujeme nějaký tajemno. Až to někdo přinese, je to náš člověk. No a já jsem si vymyslel, že vlastně já kácím 50 let smrky a 50 let si říkám, až odložím ty plachetnice, tak se dám do těch smrků. Postavím si bor. To se stalo. Před 2,5 lety jsem se rozhodl to stavět. A všichni, co se ke mně přidali, začali okamžitě žebrat. Já nevím, co to je, tak jsem je všechny vyhodil. A další věc, co zajímavá, já jsem v tu dobu měl úraz, jo? Takže jsem nějak si pohmožil na Šumavě v lese nohu, takže jsem chodil o berlích. Chodili jste někdy v půlmetrovým sněhu o berlích? Já mám takovou hroznou vadu, jo? Třeba když mě napadne ve 2 hodiny v noci něco udělat, nepočkám do rána. Prostě se obleču a jdu to udělat. Jo, někdy to třeba nevypadá moc rozumně, ale je to dobrý. Až když jdete spát do rána velice často, si to rozmyslíte a odložíte to o další den, pak se to nikdy nestane. Taková zásada. Tak já jsem ráno si vzal hůlky, berle, že jo, a dal jsem si pilku, šel jsem vyhledávat nějaký stromy na stěžně, běhal jsem v tom sněhu. Ono to nešlo, půlmetrový, já jsem se bořil, padal jsem, jo, teď jsem měl nohu jak bačkoru, hrozný to bylo. Tak jsem přemýšlel, co s tím, a možná jsem to nemusel kácet a nemusel jsem ani ten vor dělat, protože to je dobrá výmluva, že jo, máte tu nohu špatnou a máte berle. Houby, jel jsem domů,
rozdělal jsem ty věnečky prostě z lyží běžeckých, ty jsem přišrouboval pěkně na ty berle a už jsem to tam tavil ve sněhu, už jsem tam hledal ty stěžně a už jsem kácel. Tak to je takový můj drobný návod, protože někdo řekne, že chce na moře, tak třeba když je tady v Praze, tak by měli přímo na sever k Štětinskému zálivu. A když nejde severním směrem, lže, to poznáte hned. Chce na moře, nejde na sever, lže, je to lhář prostě. Není to pravda. Tady byl v Budějovicích, musí na jich, tam je to zase blíž prostě na ten Jadran. Nejde k jihu, lže, nechce na moře. Takhle já to mám vymyšlený a všechno je hned vidět. Jakmile něco odložíte, můj kamarád staví 35 roku loď, chtěl ze Šedivět a už odrostli a ze Šedivěli děti a pořád tu loď staví a staví. Že jo? A teď jsem se dokonce dověděl od jeho ženy, že už staví jenom loď. Hrozný, kdy ten chce vyplout? Já to nechápu. Já to nechápu prostě. Jsem mu říkal, vole, já jsem ti říkal už před 30 lety, že za 2 měsíce tu loď dodělám a můžeme plout. Říkal, ne, já to chci udělat pořádně. To je úžasný. Že takhle to je. Já se vrátím ještě k dětským domovům. Jarda to samozřejmě neví, ale jeden z důvodů, proč jsem vlastně přijal pozvání na ten dnešní večer, vůbec není, že tady před váma chci exitovat, ale je to proto, že bych s ním hrozně rád zajel do některých dětských domovů, kde mám výborný přátelé a uděláme tam takové hezké posezení. Jezdím tam s různýma kamarádama, byla tam se mnou i dokonce Aňa Geislerová prostě, jo, a byla to hrozná sranda. Já jsem měl radost, že odešla s děvčatama a jsem ji o to požádal do jiné místnosti a tam si povídali o životě. Takže i celá řada z vás, já se tak dobře podívám a vidím to, mají spoustu životních zkušeností, kterým se mladým holkám můžou i hodit. Takže já dělám spousty věcí, se všeho mám obrovskou radost. A když jsem třeba připravoval plavbu kolem Antarktidy, tak jsem dostal od JZD takovou nádhernou možnost. Od 8 do 5 jsem pracoval v teletníku při telení krávčvy. Jsem tahal ty, byl jsem sám, ty telátka prostě a docela mě to i těšilo. Slušně se vydělalo. Za každý tele jsem měl 50 korun živý, takže jsem se snažil. V 9 hodin, 5 jsem jel domů, v 9 jsem jel do lesa a do 4 jsem pracoval v lese. Tak jsem to dělal pořád dokola. Pak přijeli mi přátelé z Polska a jeden říkal těm mým příbuzným, říkal, no ten Ruda, to je úžasný, jak on takhle jako tady maká v noci, ve dne, jo, že to je neuvěřitelný. Oni říkali, no to se nepočítá, jeho všechno baví. Oni chodí do práce, oni tam sedí v kanceláři pár hodin, jsou naštvaný. Víte, proč jsou naštvaný? Protože je zase risotto k obědu. No hrozný. A toho vola tady dělá 16 hodin a ono ho to baví. Jak mu to máme započítat, když on se ten pitomec u všeho těší? Takže to je základní věc. Musí vás to těšit. Dělejte to, co vás těší. A když děláte to, co vás netěší, tak to dělejte pro někoho jiného, pro vaše děti. Pro někoho. Snažte se i to, co vás netěší, dělat s potěchou, protože to má nějaký smysl, vyšší. Co člověk dělá jenom pro sebe, je naprosto bez hodnoty, pokud by nešlo o jeho vlastní zkvalitnění. Pak je to v pořádku. Ale cokoliv uděláte pro sebe, když většinu života se zabýváte jen sebou, umřete, nikoho to vůbec nezajímá, jak kdybyste tady nebyli. A jen si ten čas, tu část života rozdělíte a snažíte se něco změnit. My jsme na lodi. To je loď, jmenuje se Česká republika, plujeme někde tím oceánem kosmu, a na nás záleží, jaká bude posádka, jaký bude směr a jak vytěžíme ten vítr, který tady fouká, nebo ta vichřice. To záleží na nás. My jsme tady všichni proto, aby to bylo nejenom snesitelný, ale i když to snesitelný nebude, aby to bylo úžasné, aby jsme prožívali společnou radost. To je hlavní důvod, proč jsme na světě. Žádný jiný neexistuje. Já ještě poprosím Roberta o závěrečnou písničku. Předtím poděkuju vám, že jste přišli a dovolím si vás pozvat, nebo ty, kteří se koukají, za týden 21. března v Sázavě nedaleko Prahy, v Huti František, což je zrekonstruovaná stará huť, uděláme takové vystoupení s Pavlem Štajdlem a s Dášou Voňkovou, Andrtovou Voňkovou. A to jsou oba lidi, kteří tady byli hosty v Duši K., tak si dovoluju vás pozvat do Sázavy příští sobotu od 6 hodin, v 18 hodin.
v Huti František www.cestysklad.cz, jednoduché zkoumání. Tam uděláme takový společný jarní meeting, kde budeme vítat jaro. Tak kdybyste někdo nevěděli, co dělat, v Sázavě můžete navštívit Sklářské muzeum, Sázavský klášter, Zeměloď a nedalekou farmu Bláto Pavla Šicha. Je tam spousta věcí, které je možno vidět, stihnout se ten jeden den, který jsou úžasný. Tak kdyby měl někdo chuť, 21. března. A Roberto, jakou si vybralo závěrečnou píseň? Já to zakončím takovou hrdější písničkou. Asi trošku neznám, ale myslím, že docela pěknou rumunskou. Za vaši přízeň. Příští Dušeká bude s Mnislavem Zeleným 12. dubna o amazonských indiánech. A potom 10. května přijdou chlapci, kteří sestrojili všechny dostupné patenty Nikoly Tesly a zprovozní tady svou high voltage show. Budou metat blesky. Nevím, co se tady bude všechno dít. Budeme doufat, že divadlo to vydrží a že bude možno to i natočit, protože oni říkali, že se to špatně některé věci snímají kamerou.
tak to tady bude 10. května potom. Tak jo, Rudo, mnohokrát děkuju. Já děkuju taky. Děkuju. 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 Děkuju.